Pojďme se fanouškovsky podívat hezky k útočníkům. Začneme u dalšího mladého odchovance, jen se vrátil v loňské sezóně. Útočník, který by měl nabrat nějaký kilogramy nahoru, a tím je útočník číslem 11, Robin Sapoušek. 54 zápasů, 6 branek, 7 asistencí, 4 trestné minuty. Jak se vám líbil Robin Sapoušek, Krištofe? Hele, za mě lepší jak minulý rok. A myslím si, že má prostě potenciál, já to v něm vidím. Prostě bruslení má vynikající, bojuje, nechává tam všechno na tom ledě. Jde vidět, že to je prostě varák, jakože fakt bojuje. Ale chybí mu ta produkce, myslím si, že tam měl kolik prostě šancí, co mohlo tam padnout a prostě mu to tam nepadalo, za boha. Taky jste viděli, když dal gól, jako měl jak extrémní radost prostě, jako to bylo strašně hezký, že ten Robin tím fakt žije. V těch Vítkovicích myslím, že dával toho góla jednoho, že jo, nebo 2 dokonce. 2. A vždycky slavil, jako jde vidět, že prostě hrozně chce, ale prostě mu to nepadá. No a já věřím tomu, že musí zesílit. Myslím si, že to s tím taky souvisí s tím zakončením, že prostě je slabý ještě. Ale když zesílí, myslím si, že hokejově má potenciál, to i hokejový IQ, on prostě ví, kde má být, dobře se hejbe, má podle mě i docela skills, takže myslím si, že Robin může být dobrý, ale za tady tu sezonu to ještě nebylo úplně ono, no, to zase nebudem nic nalhávat, ale nebylo to špatný za mě. Myslím si, že úplně v klidu má být základní sestavy jako Energie. Má Robin Sapoušek potenciál na to udělat třeba 20 a více bodů, Hinku? Jo, já si myslím, že určitě, hele, tam jako prostě tam je jenom otázka času, kdy mu to začne padat, protože on tam lítá nahoru dolů, on se ti srazí. On prostě jako není to takový, že bys prostě se ten zápas na tom ledě nevšiml, jo, to jako zase ne. A tam prostě byla fakt otázka času, kdy mu to začne padat a vlastně i v té sezóně před tím, že jo, kde vlastně neměl ani jeden gól a měl jenom asi 3 asistence, tak prostě tam měl obrovskou smůlu v tom zakončení. Jo. A přitom on bodec jako je strašně šikovný na puku. Jo, ty prostě, když on ti jeden nájezd, tak je to jeden z mála hráčů, co něco vymyslí, co prostě tím tam nestří, protože jako nájezdy u nás to je samostatná kapitola, to je příšerný prostě. Jo, to prostě on jediný jako on a Kočí, že jo, a ještě Petr Tomek jsou jako jediní, kteří dokážou jako něco vymyslet a on je fakt na tom puku strašně šikovnej. Když třeba, jak jsme řešili v předchozím díle ten jeho životní zápas ve Vítkovicích, teď prostě ty 2 góly, to byly góly jako kráva, to bylo, kdyby tu extraligu hrál prostě 30 let, že jo, jako jo, prostě, že vzal si puk a prostě z nulového úhlu ti tam prostě přehodí přes rameno toho, no prostě jako, já si myslím, že ten kluk jako to v sobě má. Nesouhlasil bych, jediný s čím bych jako letos nesouhlasil by asi bylo to, že prostě zase hrál strašně moc času na přesilovce na úkor třeba Víti Jiskry, jo. Prostě to je zase rozhodnutí trenéru. Jo? Zase s tím ten kluk nic prostě neudělá a nemá jako, asi jako nemá úplně jako cenu mu to zazdívat, jo? Protože za to asi fakt nemůže. Jestli ty trenéři jako v něm vidějí, že prostě jako jednou tam třeba bude top na té přesilovce, dobrý. Je pravda, že prostě dával i ty góly, myslím, v přesilovce ve Vítkovicích, ten jeden určitě byl z přesilovky. Ale to je vlastně asi jenom spíš takový jako osobní názor. No. Za mě jako určitě má potenciál na to jednou udělat těch 20 bodů a prostě jako když zesílí ještě, což teda on už zesílil, my jsme to řešili taky v tom minulém díle, že prostě když se vrátil, tak měl při svých výšce 65 kg, což je strašně málo. Jako měří 1,80 m, 86 podle statistik tady. A měl prostě 65 kg, jo, tak to prostě jako fakt je strašně málo. Teď má lepšího 76, tak určitě ještě nabral, že jo, takže když mu zesílí, tak bude úplně si myslím, že jako top. I kdyby měl hrát prostě nějakého power forwarda nebo prostě nějakou checking line, tak si myslím, že jako ten secondary scoring tam od něj bude. Musím jak Duda, vole. A já bych ještě jenom doplnil, že k němu on hrál taky tu Western Hockey League a vlastně dělal asistenta kapitána, což jako v kanadské juniorce jako Evropán je těžký, je prostě těžký, takže on bude mít nějaké jakoby lídrovské schopnosti, že to v něm třeba probudí a může třeba nahradit Černocha s Bránkem jednou za pár let, jako je zrozumíme si, ale třeba to v něm trenéři vidí, že je schopný i tady v té činnosti. Já jsem rád, že tady zůstane a doufám, že bude mít ten kontrakt, nevím, jak dlouho ještě teda má, ale já si myslím, že tady bude. Poslední sezonu má, teď se ukáže, právě teď to bude docela jako na něj. OK, no. Tak to jsem taky na ní zvědavý, tak to je super, to je dobrý a myslím si, že ho taky podepíšou třeba toho Kočičího, pokud teda bude on samozřejmě chtít. A ještě k té Western Hockey League, tak měl skoro bod na zápas, měl 32 zápasů, 32 bodů, takže prostě on je produktivní, je lídrový, myslím si, že v něm je obrovský potenciál. Sice to teď úplně nevypadá tím zakončením a tím, ale přesně jak říkal Hinek, myslím si, že to souvisí hlavně s těma kilama, no, že musí nabrat, prostě musí zesílit. Tady jako asi nemám co dodat, všechno jste řekli za mě. Já řeknu jenom známku, za mě dobrá 2, nebo jako pohodě 2. Jako bodová produkce mohla být asi lepší s tím, kolik si tvoří šancí, zase na druhou stranu tím tou jeho postavou
Myslím si, že příští rok může bouchnout, takže za mě 2. Jo, ale já tam mám 2 mínus, protože já tam mám prostě 2 mínus, jak jsem říkal, i když prostě hraješ furt na přesilovce, tak bys těch budů měl mít zákonitě víc. A zase to prostě jako není jeho chyba. No. Já taky dávám 2 mínus. Taky dávám 2 mínus. Jo. Pojďme se pustit k dalšímu hráči. Hráč, který už tu taky hraje nějaký pátek, skvělý provokatér, číslem 19, Filip Kofr, na jeho oblíbeném místě v brankovišti, 67 zápasů, 4 góly, 5 asistencí, 33 trestných minut. Filip Kofr měl z začátku takový zvláštní start, že nebyl ani tak výrazný. Sice dal v prvním kole hned první gól sezóny, ale nebyl moc výrazný, sice hrál oslabení, ale ta jeho role provokatora nebyla moc vidět. Jak moc ho vlastně ovlivnil ten trade Honzy Šíra a zároveň zranění dlouhodobé Tomáše Redlicha, kde se vlastně musel stále zvykat na nový spoluhráče, kde se to kolem něj točilo? Bylo to pro něj hodně těžká sezóna? Nebo co myslíš, Krištofe? Ale za mě jednoznačně ten Šír ho ovlivnil, no. Podle mě byli skvělí parťáci, doplňovali se. Vlastně Šír měl tu tvrdost, tu sílu a Kofi zase měl tu rychlost, tu dravost. Myslím, že byli skvělý duo, jakože to fakt bylo dobrý duo prostě, že jsme si toho jako nevážili tím tradem, to se už řešilo, já jsem to poslouchal. Ale vrátím se k tomu, no je to prostě škoda, že zrovna to odnesl ten Šír, no. Myslím si, že to Honzu měl tady každý rád. Sice tu druhou sezónu neměl dobrou, prostě byl takovej jiný, ale já bych mu věřil, abych ho prostě netradoval, to je jedno, vraťme se k Kofrovi. No, hrozně to ovlivnilo podle mě, jakože Filipovo výkony. Myslím si, že byli fakt parťáci, myslím si, že byli obrovský kamarádi. A přijde mi, že prostě, když tam měl na ledě toho Šíra, že se i míň bál. Neříkám, že se bojí, to vůbec, nechci mu to nějak to. Ale měl tam toho Honzu, že když jako s tím Lvem, jak byla ta bitka v Plzni, tak prostě tam to Filip prostě vyprovokoval přesně to, co on umí, prostě dostal se pod kůži. A věděl, že by ho tam nedomlátili na zemi, protože tam přijel Honza a všechny tam uklidil pak vlastně s tím Lvem. Takže za mě to prostě dobrý hráč do čtvrtý liny, to jako k němu, ale je to škoda, s tím Šírem byli fakt dobrý prostě. Jako to byla fakt skvělá čtvrtá lina, no. Redlich mě ani, podle mě nějak taky jako dobrý hráč, ale ten Šír ho hrozně ovlivnil. Šíráka je škoda tady v té kombinaci s Kofrem, myslím si, že to byla skvělá čtvrtá lina prostě, no. Ale to Kofr furt hraje dobře, furt si to odehraje, je dobře, že tady zůstal, je dobře, že tady bude taky týmový hráč, bojuje, maká za mě takhle, jako dobrý hráč prostě, jako plní to, co plnit má. Za mě Filip Kofr jako se předvedl playoff. Co pak? No, ne, já jenom v krátkosti vám jako přišlo, že od začátku sezóny jakoby nějak ustoupil z té svý role provokatéra, jako Filip Kofr. Mně to třeba nepřišlo, mně přišlo, že tak hraje furt stejně, že v každém zápase si prostě stoupne do brankoviště po odpískání a stojí tam, dokud do něj začne strkat brankář, jako to dělal od začátku sezóny a dělal to i přesto, že se vytradoval Šír. Jako mně to teda přišlo, že on z toho právě neustoupil. Jo. Jako přišlo, že nebyl tam tak výrazný, jako že dobrý se sám stoupil a nešel vyloženě jako provokovat. Prostě až v tom playoff, tak to byl s prominutím ten správný zmrt, který už tam chtěli. Jako chápeš, že prostě playoff je úplně jiná situace. Že? Jasně, ale i tak. A řešili jsme to, že v tom minulém díle, že prostě jako že to byl úplně nejlepší zápas prostě celého playoff byl zápas číslo 2 v Liberci. Jako. 40 trestných minut v první třetině, že jo. On jak se porval s Galvasem. Ne? Jo, to určitě, jako říkám, jako souhlasím s tím, jako hrál furt dobře, ale mě přišlo s tím Šírem, že byl ještě lepší prostě, no. Jako, jestli to mám říct, že třeba teď byl 85% a s tím Šírem byl prostě 100%. Z té tvrdosti, té agresi. Nevím, jak to mám říct, jako furt byl samozřejmě dobrý, furt byl platný, to vůbec, jako to neříkám, ale s tím Šírem je přišli prostě spolu lepší. Jestli to takhle, nevím, jestli to si mě chápete, no. Jo, já jako tady plně se stotožňuji s tím, co říká Krištof, že ten Kofr byl mnohem výraznější v té checking line s Rejdou a Štírákem a za mě jako on to měl těžký, kde si musel zvykat prostě na ty nový spoluhráči, pak si myslím, že se chytil a ten playoff byl jako fenomenální. Já Filipa Kofra hodnotím známkou 2. Tak jestli to můžu říct já, tak já taky dám 2, protože plnil to, co plnit měl, vždycky byl cejtit. Ale ještě se zase vrátím k tomu Honzovi, že prostě je to obrovská škoda. Prostě měli jsme fakt super video ve čtvrtý léně. Myslím si, že takovou čtvrtou lénu nám závidělo hodně týmů v extralize, že prostě fakt byli dobrý spolu. Takže já mu dám taky 2, ale za mě se líbil. Já mu dám 1 mínus. Já prostě ta černá práce, kterou on tam dělá, on to říkal Tomáš v tom minulém díle, že prostě to není černá práce, to je ještě víc než černá práce, že on to je fakt král trash talku, což právě byla, že Šírovo škola.
ale ten se ti do té hlavy dostane neskutečně. A já jsem to tam říkal, že v tom díle, že když se hrál tady první zápas pro český derby letos, tak on prostě tam celý zápas jebal do toho, do Zámorského. Zámorský mu se dostal do té palice tak moc, že prostě Zámorský se nesoustředil na hru a snažil se ho celý zápas trefit a Borec potom prostě nepodpořil tu Plzeň tak moc, jako prostě dokáže zahrát, že jo. Takže jako to prostě tady ta role, jako já jsem hrozně rád, že tady máme takového hráče a jsem hrozně rád, že pokračuje, takže to mě jako 1-. Hezky. Škoda, že nemá víc centimetrů, veď akorát. Má víc kilo, no. Že by byl takový ještě víc stav, tyjo, že by byl fakt dobrý. No. Je dobré, že tu roli přijal a našel se v tom, jako body vodní asi úplně nemůžeš čekat, že jo, a jsem prostě za to fakt rád, že prostě tady ta role mu jako sedí jak prdel na hrnec teda, jako. Jo, souhlasím, naprosto. Když se tady bavíme o checking line, rovnou můžeme přejít k dalšímu jménu. S číslem 17 Tomáš Redlich odehrál pouhých 27 zápasů s bilanci 4 gólů a 4 trestních minut. Tomáš Redlich měl super start do sezóny, kde si připsal 3 góly asi v 10 zápasech. Bohužel pak přišlo smolné zranění, nevím, jestli to bylo v Plzni nebo jinde, to bych teď lhal, ale přišlo smolné zranění, které ho vyřadilo na celý zbytek základní části. Vrátil se vlastně až v playoff a moje otázka zní, jak moc Tomáš Redlich, který patří dlouhodobě mezi nejlepší defenzivní útočníky Energie, jak moc chyběl v základní části Hinku? Dost. Určitě dost, jako tam to bylo vidět, že i prostě ten Filip Kofer, který byl vlastně zvyklý na to hrát s tím Réďou, tak a myslím si, že vlastně o vypad ještě když tady hrál Honza Šír, tak prostě taky to neskutečně ovlivnilo. Jo, to prostě, vem si, že Šírák měl v té sezóně předcházející měl 15 bodů, že jo, což od něj jakoby asi nikdo nečekal, že udělá tady tolik bodů. A prostě tím, jak se teď jak se zranil prostě, že jo, Hréďa, tak si myslím, že to ovlivnilo i toho Šíráka a tomu týmu chyběl neskutečně, že jsi měl vlastně na ostatní jsi měl dvojici Redlich Šír, že jo. Potom prostě, že jo, ta čtvrtá lajna, který tě tam chodili, taky vlastně tam si plnili ty defenzivní úkoly a zároveň si tam jako dokázali udělat nějakou bodovou nadstavbu, tak prostě určitě to poznamenalo minimálně jakoby toho Šíra, to, že prostě jako nedělal ty body, a což vlastně potom vedlo k tomu jeho tradu. Réďa se pak vlastně vrátil v playoff v sérii proti Vítkovicím a moje otázka zní, zvládlo to playoff, Krištofe? Asi odehrál to v pohodě, bych řekl. Jako bylo znát, že prostě nehrál tu sezonu celou, no, že tam byly ty zranění. Bůh ví, jestli s nějakým lehkým zraněním ještě nedohrával to playoff. Ale souhlasím já jsem zase vrátím tomu Šírovi, já ho hrozně měl rád, jo. Ale přesně co říká Hinek, prostě jako, podle mě to taky ovlivnilo ten trade, no, že prostě ten Šír najednou, jak vypadl Réďa, jakože Honza není úplně nějaký velký bruslař a oni mu to tam právě odjezdili, on to tam doplnil tou svojí tvrdostí. Je to škoda, no, že to se ten Réďa zranil, možná by tady ten Honza zůstal, no, ale Réďa za mě taky v pohodě, prostě dobrý čtvrtý křídlo, dobrý do oslabení, rychlej. Mohl by trošku přidat toho důrazu, myslím si, že by mohl prostě, že by ještě mohl přitvrdit, že taky více tam srážet a tak, ale jako dobrý výkon od něj. Škoda toho zranění, no, myslím si, že by bylo znát ho tam mít v sestavě celý rok, no. To vlastně, já si myslím, že Tomáš Redlich chytal výbornou formu na začátku sezóny, ale jsem rád, že prodloužil o další 2 roky a rovnou se můžeme pustit i k známce Tomáš Redlich za 2. To vy. 2-. Já mu dám 3. OK. Průměr. Tak, ať to máme komplet, celou checking line, tak se pobavíme o jménu, který už v karlovarském kádru nepůsobí, a to je Jan Šír, jenž odehrál 20 zápasů bez bodu s 9 trestními minutami. Proč vlastně Šírák nenašel tu formu z loňské sezóny? Krištofe. No, jak jsme se asi bavili, já si myslím, že tam se rozbila ta souhra té čtvrtý liny, že nějak to prostě nešlo. Jako je to škoda, myslím si, že mu měli za tu sezonu předtím a za to, že mu dali prostě i asistenta kapitána za ty jeho schopnosti, že by se za každého postavil, mu měli dát víc času a ne, že se mu nedaří nějaká část sezóny a ne to tradovat. Jako ten trade vyšel s Bambusem, to Bambus je skvělý trade, ale myslím si, že zrovna Šír to neměl odnést, no. Že prostě Honzi je škoda. Je to za mě škoda. Myslím si, že jako reálně, jako kdybyste chtěli tradovat hráče za nějakou část sezóny, tak jste měli by tradovat teda i Jaxe. Jako. Ten taky byl prostě hrozný a podrželi ho, samozřejmě je to jiný kontrakt, jiná pozice v týmu a tak, ale prostě myslím si, že si zasloužil větší trpělivost, že tam byl první rok výborný, dělal to, co dělat měl, dělal to dobře, kabina ho milovala, všichni ho měli rádi v týmu a oni ho prostě po nevydařených pár zápasech vytradujou. Myslím si, že to je škoda hrozná. No, že
že ho měli tradovat s někým jiným prostě toho Bambulu. Ale tam je otázka, co Vítkovice třeba chtěli zrovna jenom Šíra a oni chtěli jenom Bambulu, tak to prostě tak dopadlo. No ale mě to prostě mrzí do toho, že ten Honza odešel, že takovýho hráče tady nemáme zase v té sestavě a dlouho jsme ani neměli ani předtím, prostě takovýho tough guy, prostě power forwarda jako blázen, no. Takže tak, dám to Hinkovi, nevím, co dál. Hlavně výborného centra, jo, on prostě ti taky vyhrával hlasování a prostě on to byl jako top defenzivní centr, patří mezi nejlepší centry v extralize, že jo, jako to je prostě jako absolutní škoda a on hlavně jako tady měl zůstat, že jo, on jako podepsal na 2 roky v průběhu sezóny, pak ho vytradovali, no, to je. Jako je prostě otázka, jestli náhodou mu taky neuškodilo to Ačko, což v první řadě já nechápu, proč jako ho sebrali vůbec jako Vítěvi Jiskrovi. No, to jsme taky řešili prostě už tady. Jako za mě prostě ten Šírák, já ho měl taky strašně rád, já prostě asi tady souhlasím s Krištofem a vlastně Kuba, vlastně ty asi máš na to taky podobný názor, bych řekl, že prostě jako to je fakt kluk, který prostě tady by proto chcípl, že jo, a prostě dopadlo tak, to dopadlo, no. Jako já bych taky netradoval jeho, já bych vytradoval jinýho hráče a klidně bych vytradoval jinýho útočníka, ale za 2 třeba tady z toho z Vítkovic nějaký. Ale prostě jako fakt Honza Šír tady prostě jako měl jako 20 zápasů 0+0, bylo to hrozně ovlivněný tím Redlichem, že jo, že zmizel, on tam prostě nějaký šance měl na ty góly taky, nebylo to takový, jako že to hlavně prostě schodil to, ale bylo to první bitka bez rukavic, že jo, prostě v té sezóně, že jo, kdy to schodil s tím Lvem. A prostě jako ta checking line, jako fakt, jak říkal tady Krištof, tam jako záviděla celá Extraliga. Prostě to je fakt jako obrovská škoda, že ten hráč prostě jako, že prostě šel pryč. A v těch Vítkovicích jako to taky, jako zase v těch Vítkovicích a taky to byl s tím toho hráče, co tady hrál, takže jako na něm se asi taky podepsal ten trade jako negativně, si myslím. Ale určitě jako prostě ten hráč tady měl zůstat. No, za mě je to jako obrovská škoda. Jeden z nejlepších čtvrtých centrů, co tu jako v moderní éře karlovarského hokeje hrál a prostě jasně neměl jako formu, ale prostě bylo, jak to říct, neměl formu, ale neměl to prostě odsrat, no. Chápu, že byl na ráně, ten trade se povedl, ale z lidského hlediska špatný, ze sportovního hlediska dobrý, ale možná celkového hlediska nic moc, no. Takže to si ještě chtěl říct, Krištofe, k tomu? Já už nevím. Sorry. Pájdě. Tak půjdeme k známce, za mě Honza Šír, 3, odehrál si své, vyhrával hazování, byl dobrý do oslabení, jen prostě nebyl to ten Šírák z první sezóny, ale myslím si, že to bylo kvůli té nekompletní checking line. Asi taky 3, no. Já mu dám taky. Jakože on fakt jako by dělal to, co dělat měl, akorát neměl ty body, jako měl mít předtím, no. Že prostě, ale zase, ještě bych to jsem chtěl říct, že prostě já jsem nepochopil, proč Kurník nedali na přesilovku, jako. No ty vole. To jsem chtěl říct, no, že podle mě ten hráč, to byl tak nevyužitý potenciál, on byl tak silný na brankovišti, tak silný a oni ho tam nedali, ani jednou snad, nebo jednou, možná když se hrál vždycky bez golmana posledních 30 sekund, tak ho tam dali jako 6. hráče, ale proč tam sakra on nešel víc, on by měl těch bodů mnohem víc. On by tam se začal strkat, on by tam něco třeba dotlačil, takový ty góly prostě by tam dal a měl by ty body a možná, že prostě i Patera, to nevím, těžko říct, jako nechci to házet na Patýse, jo, ale že prostě nechápu to, že prostě ho aspoň nevyzkoušeli před tím tradem, ale zkusíme ho aspoň tady, nebo jestli to nevěděli, on, ještě zase říkám, ty moje 20, on hrál za 20 vlastně, tady, když se hráli v Ostravě a on tam snad byl taky asistent kapitána, nebo byl snad asistent kapitána a hrál právě přesilovku a hráli právě na masce golmanovi a byl tam dobrý. Já to prostě nechápu, že to neskusili. Aspoň to zkusili, kdyby to nešlo, OK, ale oni to ani neskusili. No, tohle nechápe jako víc lidí, protože hlavně on to fakt nehrál a potom prostě ho vytradovali a normálně hned jako v návaznosti na to švihli na brankoviště Minárika, který jakoby má podobný parametry, ale prostě jako fakt to jsme taky řešili, no, že prostě jako, nevím, no, měl tam prostě, ten Šírák tam měl být jako už prostě z principu na tom brankovišti. Přesně, jako Minárik na to nemá tu tvrdost, nemá na to tu povahu, mi přijde, že prostě Šírák to měl, on si tam stoupil a ten by tam Kulník prostě docpal. Za každou cenu. Tak. K Minárikovi se dostaneme taky. Pojďme ještě k jednomu jménu, který dostal prostor právě na přesilové hře. Posila ze Sokolova last second bench. V 16 zápasech střelila 2 branky, obě proti Liberci a připsala 3 asistence, 10 trestných minut. Nejproduktivnější hráč Maxa ligy s 58 body, hráč přestupující do Zlína, Radek Číp. A moje otázka zní, proč nedostal prostor dříve, když jsme měli takovou marotku? Sinku. Protože ho Sokolov nechtěl pustit. Prostě se nebudeš riskovat zraní svého nejlepšího hráče, takže jako tam bych řekl, že
Že jako není úplně chyba jako managementu, to zase ne. A prostě jako fakt prostě, když tam máš borce, který ti tam táhne, který je vlastně nejproduktivnější v extralize, tak přece nebudeš riskovat, že se ti zraní v nějakém zápase, no. Takže jako asi takhle. Moje druhá otázka zní, u toho Radka Čípa, jestli jsme ho neměli prodloužit, aby hrál stále v Ačku, Krištofe. Já jsem nad tím přemýšlel hodně. Prvně jsem si říkal, proč jsme ho sakra neprodloužili. A pak si zase říkám, co on by tady vlastně tu celou sezonu dělal. On prostě, já když jsem na to koukal, on už pak nestíhal bruslařsky, prostě měl s tím problémy a prostě zase takovou velkou produktivitu do prvních 2 line neměl. Prostě. Jako, dejme tomu, že kdybychom hráli 3. lineu na ofenzivně, tak ani do té 3. Radši bych tam hrál mladý kluky, kteří si můžou hrát vys třeba ten Sapy. Jo. A já si myslím, že to asi dopadlo dobře. Co jsem slyšel, tak v Sokolově už neměli na něj peníze, nebo celkově jemu se tady ani moc nelíbilo, co jsem slyšel, jako žít v Sokolově, což se nedivím, ale jakoby, kdyby zůstal v Sokolově, bychom se ho vytahávali, za mě super, ale jako chápu jeho, že chtěl jít hrát do lepšího týmu, do lepšího města. Takhle jsem to prostě slyšel od nějakých hráčů, nebudu říkat od koho, ale že se mu tady prostě nelíbilo. Jako. Takže jestli to je pravda, nevím, ale slyšel jsem to. Takže já ho chápu, za nás je dobře, že jsme ho nepodepsali, protože hrát to třeba ve druhé léně, myslím si, že by na to neměl. Protože že by bylo vidět, že prostě nestíhá. Jo, jako odehrál to tady dobře, odbojoval to, ale šlo vidět ke konci, že už prostě ty nohy mu nejezdí, no, prostě. Takže za mě asi správný rozhodnutí. Ne, asi za mě vlastně dobrý rozhodnutí. Chvíle se vlastně řešilo, co jsem zaslechl, že bys měl prodloužit v Karlových Varech. Bylo to na stole. Nakonec to prej nedopadlo, právě z těch důvodů, co zmiňoval Krištof. A za mě Radek Číp si to tady odehrál. Troufám si říct, že byl posilou do toho playoff. Rozhodně odehrál víc než některý junioři, protože měl prostě ten bodový impact a na tu přesilovku za mě zlepšil. Pak už to vidět ke konci třeba v té sérii Třincem, že už byl nevýrazný, chyboval, zbytečně fauloval. Tam měl 4 zápasy s faulem. Ale za mě jako všechna čest mu a myslím si, že zaslouženě si pověsil bronzovou medaili na krk. Za mě Radek Číp 2-. Já mám 2. V tom playoff jako hrál výborně. Tam dal ty 2 důležitý góly, že pak už teda jako fakt nestíhal a prostě jako asi souhlasím s tím, že on asi sám taky chtěl mít jako nějakou větší roli, proto se rozhodl podepsat, že ho v tom Zlíně, kde má jako nějakou šanci na úspěch, ale stejně prostě byl to nejstarší hráč ve 34 letech a asi mě nevadí, že jsme ho úplně nepodepsali. No i když teda prostě v rámci nějaký šířky kádru by mi nevadilo ho mít jako prostě k dispozici v Sokolově, ale to zase se tady dostáváme k řešení otázky šíře kádru. Za mě 2 tady. Já dal důležitý góly, jak říkáte, já dávám 2-, ale dávám 2- prostě. Nebudu to jo. Jak jsem již zmiňoval juniorský hráče, pojďme se podívat vlastně na 2 juniory, který odehráli celkem 23 zápasů. Matyáš Váňa odehrál 16 zápasů s bilancí 1+1 a David Čilhán s bilancí 0+0 v 7 zápasech. Tady Matyáš Váňa. Jak vidíte jeho šance, respektive šanci obou hráčů prosadit se nastálo v A týmu? Krištofe. Hele, já jsem prostě rád, jako, že vychováváme mladý hráče, že dáváme prostor. Za mě to je prostě dobře, než hrát třeba toho Radka Čípa tady ve té 3. léně, ještě to jednou řeknu, tak radši tam hrajou mladý. Prostě jako, ať se je vychováváme, samozřejmě třeba ten Číp by byl vlastně jakoby aktuálně lepší, ale já jsem prostě pro mě hrozně, tady ty 2 hráči, teda, já v nich úplně nevidím nějakou extraligovou budoucnost, teda nechci je nějak urazit, budu rád, když mi zavřou hubu oba, ale Váňa je 4. line max, Šilhán nevím, jako já to tam moc nevidím. Mně se strašně líbil Sedláček, mladý, který teď odchází do té USHL, to je taky náš odchovanec. Teď jde vlastně i na draft, normálně NHL. To je škoda, že toho jsme si neudrželi. V něm vidím prostě potenciál, myslím si, že on se do toho týmu měl dostat na úkor tady těch 2, že on má fakt potenciál a takovýhle hráče bych já dával. Ty, co mají potenciál, tak je tam dejte, ať hrajou prostě. Ať nejsme jak Pardubice nebo tady ty větší týmy, že mají mladý kluky a nedají je tam. Já jsem pro, dejte je tam, ať hrajou. Musí mít samozřejmě nějakou určitou výkonnost, ale i klidně, když mají trošku menší výkonnost, ale vidíš v něm potenciál, že prostě jezdí na ty 20, jako 20, myslím jako reprezentační 20, nemyslím teď jako ligu, 20 letou,
tak já bych ty kluky tam dával, ale tady ty dva, já teda shrnu oba dva, já v nich nevidím úplně potenciál pro extraligu zatím. Nevidím to tam, nevidím tam nějaký skill, něco. Myslím si, že to budou dobrý maxaligoví hráči, budou za Sokolov třeba, ale nevidím tam takový potenciál. No. Ale já tohle úplně nechci hodnotit, jestli mají potenciál nebo nemá. Já prostě jako ty mladý hráči zase tak nakoukaný nemám. To asi teda Krištof na tom asi líp, ale já jediný, kdy jsem si všiml Váně, byl, když dával teda ten jeden gól v těch Budějkách, kdy mu to právě udělal do brány Kočí, takže já fakt se jako nedovedu tvrdit, jestli mají potenciál nebo nemají. Já jsem si osobně prostě jako ani moc nevšiml, byly tam jako výplň v případě jako Marotky, jo, takže asi takhle. Já si troufám souhlasit, ale jakoby taky nechci úplně hodnotit, protože ideálně, kdyby nám zavřeli huby a byli to top extraligoví hráči, ale já jsem nadával, já jsem jako, ne že nadával na Čihaře, ale neviděl jsem tenkrát budoucnost ani u Čihaře a DT Čihař, takže jako za mě osobně nevidím velkou šanci, že se prosadí do Ačka, ale budu rád, když mi zavřou hubu. Abych oba hráče hodnotil prostě taková dobrá trojka, nebo taková prostě trojka. No. Tyjo, já třeba vůbec ani nechci jako hodnotit, jako, já to nemyslím blbě, ale já fakt vůbec nevím, co mám na komu dát známku, jako nevím, já nevím prostě, jako ten Váňa aspoň na teda ten gol, v té čtvrtý lani to jakž takž odehrál, ale Šilhan já vůbec vlastně ani nevím, jako co se týče Ačka, já nevím, jak mám hodnotit, jako, já nevím, co jim mám dát za známku, tyjo. Já nechci ani jako urazit ty kluky, a víš co, já jim dám 4 obou, aby je to motivovalo, aby mi zavřeli třeba příští rok hubu a budou hrát oba dva v základu a budou dávat góly a vysmějou se mi. Takže já jenom obou dám 4, ať jsem trošku přísnější. A co ty, Jinku? Já nevím, jako abych jim dal klidně jako nehodnoceno prostě. Nějak jako, já nevím, jako co mám hodnotit. No, přesně. Jako to jestli můžem teda. Jo, tak. Jako, to bych taky dal teda jako nejradši, ale... Asi pomlčku bych dal, no, prostě. Nehodnoceno, byli omluveni. Jdeme se podívat na další jméno. A tím je Vojtěch Čihař. 27 zápasů, 4 góly, 4 asistence, 8 trestních minut. Dostával spoustu prostoru a moje otázka zní na Hinka, jestli se nečekalo od něj až zbytečně hodně v té letošní sezóně. Jestli nebyly až moc jako očekávání. Očekávání, tak on, že jo, měl po draftu, ne, tak teď se čekalo, jestli vůbec jako nás jako, jestli vůbec bude hrát v Evropě, nebo jestli zůstane v Americe. Očekávání, já nevím, no, jako, vy jste od něj nějaké očekávání měli? Jako, já třeba jako řeknu, že já bych, jako nečekal jsem, že jako přijde a udělá 50 bodů, asi jako ne, nakonec jich udělal 8 za 27 zápasů, což vlastně bylo hodně podobné, co udělal v předcházející sezóně. Asi jakoby, jako draftovaný hráč měl udělat těch bodů jakoby víc, ale hele, nevím, jestli na něj bylo nějaký velký očekávání, to si myslím, že tam spíš bylo se očekávání na jiný hráče. Od něj bych teda jako, jako takhle, já jsem nečekal, že prostě udělá nějakou bodovou explozi. No. Já osobně jsem od něj jako žádný předaný očekávání neměl. Vojtěch Čihař pak vybouchnul na 20, kde se stal MVP 20. A moje otázka zní na Krištofa, na experta na juniorský hokej. Má šanci se dostat do NHL? Ano, či? Já si myslím, že má. Jakože, že má prostě, že on je hrozně komplexní hráč, že to není prostě třeba jako byl Jirka Kulich, který byl fakt jako ofenzivní hvězda, prostě, která i bude v NHL, kdyby nebyl teď zraněnej. Tak si myslím, že už hraje a k Vojtovi prostě ještě jednou, podle mě to bude dobrý hráč do třetí, čtvrtý liney. Je dobrý do oslabení, je tvrdý, je rychlej, má skills, umí vystřelit, umí hrát, je to fakt komplexní hokejista. Myslím si, že i kvůli tomu byl branej v tom druhém kole, že prostě je to hrozně komplexní hráč, má dobrý parametry. Já jsem měl takový období, že já jsem byl rád, že dáváme prostor malým hráčům a tak, ale prostě když jsem ho viděl na těch přesilovkách a tak si říkám, je to super, že dáme prostor malým hráčům, to jako já jsem 100% pro. Ale říkal jsem si, na toho Čihaře je to fakt moc, kámo, že prostě nebyl tam úplně dobrý, že bych mu ten čas dal, ale menší, nechal bych ho hezky v klidu růst, hraje tady extraligu, nemusí utíkat do té juniorky, jak odešel, chápu to, tam hraje prim, ale podle mě by mu, kdyby hrál tady třetí lineu, občas by zahrál oslabení, občas by doplnil přesilovku, ale hrál by extraligu, tak si myslím, že by to byla pro něj úplně lepší cesta, ale zase kdo jsem já, jako chápu jeho rozhodnutí, tam hraje prim, hraje za dobrým týmu, hráli teď ten Memorial Cup, oni ho hostili, takže i kvůli tomu tam asi šel, protože to je v Kanadě velká prestiž.
Ale myslím si, že pro jeho rozvoj by bylo dobrý hrát extraligu, sice s menším Einsteinem, neříkám, aby tady hrál čtvrtou lineu a hrál třeba 6 minut, to samozřejmě do Kanady hned, souhlasím, ale on by si tady těch svých 13 minut odehrál, ale tu roli, co dostal, byla podle mě na něj moc, že podle mě to bylo moc prostě, za mě, to je můj názor. No, bylo vidět, že jakmile hraje s těma vrstevníkama, tak je úplně jinde, jo. Vem si, že prostě těch 12 bodů za 7 zápasů vlastně na 20, kdy to byl jako absolutně top útočník, a nebo vlastně i v té kanadské juniorce on udělal v základní části bod na zápas, tam měl 31 zápasů, 31 bodů a v play-off za 9 zápasů 13 bodů, takže jako fakt tam prostě bylo vidět, že on to je prostě velký hráč, takže já si myslím, že do budoucna asi tu šanci jako na to NHL jako bude mít, že jo, teď je otázka, jaká je situace v Los Angeles, já úplně nevím, jak tam jsou s prospektama na tom. Docela solidně bych řekl, takže nebude to mít úplně jednoduchý, ale myslím, že šanci má. No. Ale šanci má podle mě, že tam prostě bude záležet na něm, jak se to dá do hlavy, jo? Že prostě z něj nebude ofenzivní hvězda. To prostě za mě nebude. Jo? Že prostě pokud on bude chtít růst pro toho ofenzivního hráče, to si myslím, že tam pro něj místo nebude, ale pokud si uvědomí, hele, já můžu být fakt komplexní hráč do třetí pětky, tak tu extraligu NHL bude hrát. A proto můj názor je takový, že měl hrát tu chlapskou ligu tady, vžít se do té roli té třetí liney, občas zaskakovat přesilovka, oslabení, a myslím si, že to by ho připravilo pro tu NHL víc, až půjde pak na tu farmu, že by pro tady tu roli mohl vyrůst. A teď on zase hrál tu vysokou roli, ale tu podle mě v NHL hrát nikdy nebude. Jestli ho zase zavře mi hubu, ale podle mě to je hráč do NHL, ale pro třetí, čtvrtou lineu. Takže takhle. Naprostý souhlas, jako nemám co dodat. Jen bych asi dodal známku a to je 2. To je. Asi jo, taky 2. Já mu dám 2-. Když to musí odlišný. Nechci, aby to byl furt stejný, tak to tam trošku. No, jasně, třeba mít taky trochu nějakou opozici tady. Tak, přesně. Tak. Pojďme se podívat na dalšího hráče, tentokrát ze zahraničí import, a tím je Haralds Egle. 48 zápasů, 10 gólů, 17 asistencí, 16 trestných minut. Za mě Haralds Egle, on sem přišel v roli třetího centra. Nejprve se vlastně počítalo u něj, že bude hrát s Eduardem Trollmaxem. Jak to dopadlo s Eduardem Trollmaxem, všichni víme. A no nevíme, Egle... ne? Jak to dopadlo, nevíme. No jasně, no víme, že nehrál u nás, no to víme. A za mě jako výborný třetí centr, nadměrná produktivita na toto. Hrál hodně přesilovky a konečně takový jako pravák do té přesilovky. Za mě jako splnil svoji roli. Jak vidíte vlastně jeho impact na Karlovy Vary? Inku? Jo, tak já začnu. Já jsem od něj opravdu jako moc nečekal, protože on jako neměl miliardu bodů na Slovensku, že jo, což teda zpravidla by, jako když hráš do extraligy, tak většinou by nějaký body měl mít, ale samozřejmě to není jako pravidlem. Já jsem on už tady jsem měl obě sezóny 24-25, že jo, vlastně jako v rámci posily na playoff, což nakonec nedopadlo, protože si ho Liptovský Mikuláš vlastně nechal. A tedy já jsem teda vlastně jako od něj jako neměl očekávání a mě překvapil, jo, prostě jako na pokus strašně šikovnej, jo, střelu má taky dobrou, to prostě jako tu střelu má výbornou a hlavně jako byl výborný vlastně v souhře s tím, s Tomkem, že jo, ta souhra s Tomkem byla úplně skvělá a jako je silný na puku, jsem vlastně řekl, a je jako rozhodně škoda toho zranění, no, jako já si myslím, že Bodec by nám jako v tom playoff taky ukázal víc, no, byl zdravý. Přesně tak, Krištofa. Jak moc chyběly vlastně jeho body v playoff po tom zranění v předkole? Hodně. To jako nemusí být, že nikdo žádný velký expert, jako ten Egle hrál prostě dobře, jako mně se hrozně líbil. Mně přišel prostě, teď to bude znít možná divně, ale mně přišel takový trošku jak Rachunek, když hrál prostě v primeu, že měl dobrý skill, tvořil hru, fakt se mi hodně líbil ten Egle, jako fakt vypadá dobře. A jsem rád, že tady zůstává, jako fakt dobrý kup, myslím si, že přesně jak říká Hinek, jako on, když se podíváš na Slovensko, tak on tam neměl moc bodů, takže si řekneš, ty kokso, no, co to bude, aby to nebyl úplně propadák a on se vlastně povedl, on vlastně všechny ty body, co udělal na Slovensku, přinesl do extraligy k nám, což jako je těžký prostě. On má dobrý bruslení, dobře čte hru, fakt dobrý podpis za mě, jako nadstandardní center do třetí line, jako top za mě. Jako u Haralce Egleho jenom mrzelo, nebo ne přímo u něho, ale protože byl taky zúčastný, byl na olympiádě, tak. Byl na olympijských hrách a tam hrál primárně 13. útočníka, až vlastně
Já to právě tak nechápu a až právě teď na mistrovství, kde dostal prostor druhého centra, po tom, co přijel Tranmax, tak prostě vybouchl a myslím si, že má že nám má ještě co ukázat. A já Hlavalce Egle hodnotím známkou 1-. On kdyby hrál, že jo, s Eglem, kdyby tady byl Egle Tralmax, tak jako si myslím, že by to bylo jiný rodeo, no, bohužel. No to by bylo, kámo. To by bylo hlavně na té olympiádě oni hrozně protlačovali Bukarce, ne, myslím. Ne, a Batnu. Každý trenér má svého oblíbence, tak. Já mám pro něj dvojku mám pro Egleho. Já mu dám 1- taky, jako za mě 1- prostě, za mě super podpis. Pojďme se podívat na dalšího hráče. Tím je další import ze slovenské ligy, účastník letošního mistrovství světa za Slovensko a další oblíbenec Hinka. Jakub Minárik s číslem 15 odehrál 56 zápasů, připsal se 11 branek, měl 6 asistencí a 18 trestních minut. Jak se ti líbil, Hinku? Ty vole, to je strašně složitý. Od něj jsem taky neměl žádný očekávání, jo, to prostě on hlavně, že když se podíváš, tak ty parametry taky má prostě na to být úplně to power forward, že 2 metry 100 kg skoro a dal 11 gólů, což jako taky není málo, to je třeba jako o 11 gólů víc, než jsem jako čekal, že dá. No, v té sezóně. A prostě jako ty góly tam nějak dal, ale zase, jo, on prostě taky asi zase rozhodnutí trenéra a zase hrál prostě bumpera před bránou, kde on prostě, já nevím, on kdyby využíval ty svoje parametry líp, tak je to top power forward prostě, absolutní top, ale on prostě, to byl hráč, který byl nejčastěji na zemi u nás. V playoff se zranil, to jsme řešili, že jo, v minulém díle. Jo. Teď zase prostě jako hrál ti třeba, prostě on ti hrál centra a jako ty vhazování jako úplně dobrý nebyly. Pak ti chodil hrát prostě i v 6, když se bránila powerplay, tak taky prostě šel na vhazování, který prohrál. Prostě jako, ale to jsou zase všechno rozhodnutí trenéra zase tohle, jo, s tím on vlastně nic neudělá. Ale za mě jako fakt nějaký body asi udělal, ale prostě taky jsem od něj asi čekal víc jako směrem jako do toho fyzična. No. Má vlastně Kuba Minárik na to být tím elitním power forwardem, který ho vlastně možná i všichni čekali? Krištofe? Ne. To bylo velmi rychle. Ne, nebude to. Není to v něm. Nevidím to v něm, není to. Ne, prostě. Ne. Mě právě jako u něj strašně s prominutím sere, jak je prostě padá a trošku bych ho nazval panem Skleněným, protože jako jasně třeba Robin Sapoušek je typologicky podobným hráčem, ale prostě on nemá ty kilogramy. Kuba Minárik ty kilogramy má. On má 1,90 m, má 90 kg a prostě neudělá ti hit, na brankovišti jako nic moc mi přišel prostě na té přesilovce. Hokejově jako skillem, nevím, přijde, že máme mnohem skillovější hráče na tu přesilovku, že on je spíš takový jako hodně přímočarej, podobný styl jak Šírák, že prostě on ti skillově ti tam neudělá kličku, neudělá tím tam stahovačku. Je dobrý jako prostě do toho brankoviště, ale nemá prostě tu moc hokejovost, prostě je to víc hraje na sílu, kterou paradoxně taky tolik nepředvádí. To mě jako strašně u něj mrzí, že jsem čekal od něj, že fakt bude jako elitní power forward, že v něm Patýs něco vidí a jasně měl 17 bodů, ale upřímně jsem od něj čekal víc. No. Kámo, on vůbec není přímočarej přece, ale ten hráč. Ten je prostě... Kámo, kdyby Šírák hrál to na přesilovce to, co hrál Minárik, tak má těch bodů ještě víc, říkám já. Prostě za mě prostě Minárik měl být v tom tradu za Bambulu za mě. Jako prostě stejně Minárik ti bude nejspíš 4. centra a prostě ten Šír tam byl lepší. To, co plnit má 4. center, tak to Šírák dělal líp. Minárik to prostě nedělá a dělat nebude. Jestli jo, tak budu normálně překvapený, ale to je podle mě větší šance, že mi vyjde tady Sportka, protože on prostě není tvrdý. On prostě není. On je nějaká strkanice a on se schoulí na zem. Tyvo. To je prostě, co to je, sakra, to prostě není v tom člověkovi, ale to už vidíš. Že on se ani nepostrká, to i jak jsme se bavili o Kofim, ten má 1,79 m nebo kolik a on se aspoň snaží trošku postrkat. A ten Minárik má, jak říkal Hinek, 100 kg a on se bojí. Já to v něm prostě nevidím. Sorry. A je to import. Jako jestli se to je Slovák, ale prostě je to import zase. A já prostě od importu čekám něco. Ať je tvrdý, rychlej, já nevím, něco, co má něco navíc, co nemají třeba čeští hráči. A řekni mi v jedné věci, v čem je lepší jak Šír na 4. centru. Žádný prostě. No, ne. On vazování ti nevyhraje vůbec. A to prostě by ten 4. centr měl dělat, protože tam chodí, že jo, většinou na vazování, když jsou v obranném pásmu.
A Přesně. prostě fakt jako ta jeho fyzická hra jako absolutně chybí. No, jako, a hlavně my jsme to taky řešili v tom předcházejícím díle, statistiky hitů, tak on borec prostě asi snad do 30. kola neměl napsaný ani jeden hit. Tak bych ho normálně takhle vzal, takhle bych ho zabalil a hodil zpátky na Slovensko. A my jsme říkali, že nevíme, jak se počítají hity, protože třeba jako Myšák tu statistiku nebyl, že jich měl asi 15 tou dobou, což jsme jako říkali, že jsme jako úplně taky od něj neviděli, takže ona je otázka, jak se to počítá, možná bych měl víc než to, ale jako prostě za 30 zápasů mít jako 0 hitů, to třeba i jako tam byl Rulík, který prostě ti odehrál jeden zápas, tak měl prostě jako třeba 3, jo, takže jako, no, nevím, Minárek prostě, ale zase já od něj fakt neměl jako žádný přiznaný očekávání a co se týče té ofenzivní produkce, tak mě jako překvapil, to jako zase jo, ale na power forwarda elitního za mě asi jako ne. Ten elitní power forward to je prostě byl Šírák. No. Přesně, jednoznačně. A hlavně Šírák byl i Čech, že to prostě nebyl import, že ty se vlastně Minárekem zabíráš zbytečně místo importa. Rozumíš, jako, že mě to nedává smysl. Já sorry, že se říkám, není to nic osobního vůči Kubovi, ale prostě mě se nelíbí. Mně se prostě nelíbí, abych ho měnil hned. Já v něm nic nevidím. A o to ty podcasty jsou, jako chceme tady prezentovat svoje názory veřejně, že jo, ostatní prostě to jenom někam napíšou, my tady s tím jdeme jako na trh, takže ty lidi tak musí jako chápat, že to jsou prostě jako naše názory fanouškovský. Jo. Myslím, že jsme ho probrali dostatečně, pojďme to uzavřít známkou. Já u něj hodně váhal mezi 3 a 3-. Já mu nechám tu 3 za tu bodovou produkci, i když prostě na té přesilovce za mě neměl co dělat. No. Co vy? A zase to rozhodnutí trenéra tohle prostě, jako to by se asi taky do toho promítnout, ale jako nedělali jsme to ani jednou. Já mám u něj 3- prostě a to má tu 3- za ty body. Jinak prostě třeba i to, že vlastně jak se hrál v těch Pardubkách, jak jsme tam prohrávali 3-0 v té první třetině, jak jsme tam hráli těch 7 minut přesilovku, což jsme řešili, že jo, v tom předchozím videu, tak prostě když ho tam kopl prostě, že jo, ten Mikli, že ho tam kopl toho Brustý nebo něco, tyhle prohráváš 3-0 a on tě to drží okolo krku, tak to schodím, aspoň nabudím ten tým. A on tam fakt šel jako na zem a prostě jako do toho, že jo, s tím, že fakt ty parametry má, já bych neřekl, kdyby to bylo prostě jako tyhle, kdyby tam stál Egle místo něj, ale prostě jako ty parametry, nic. Souhlasím. No já mu dám 4. 4- mu dám já. Takhle jo. Jo, protože za mě měl ty body i díky přesilovce a za mě prostě to je 4. center. Já když se dělám na ty centry, je to 4. center a neplní to, co 4. center plnit má, co od něj očekávám a prostě 4-, je to import, čekám víc, slabota. Doufám, že příští rok, že teď co zavřel někde do gymu a bouchal tam do pytle. Celou letní přípravu bude bouchat do pytle. Celou. A nastoupí a hned první zápas to schodí a seřeže tam někoho. A jestli ne, tak bych ho hnedka sebral a hodil na Slovensko zpátky, na shledanou. Když se bavíme tady o Slovensku, severním Maďarsku, tak odtamtud přišel ze Slovenu Bratislava i druhý import. Za mě důraznější import číslem 70 Adam Lukošík. 44 zápasů, 3 góly, 4 asistence, 55 trestných minut. Vlastně Adam Lukošík jsme ho podepsali jako zraněnýho hráče, kde marodil půl sezony. Konkrétně měl problém s kolenem a následně potvrdil tu svoji roli top bottom six útočníka, jak se o něm psalo na Slovensku. Jinku? Ano, jednoznačně můj oblíbenec novej, jsem rád, že jsme ho prodloužili, i když se to jako neoznámilo, prostě jsem rád, že pokračuje, za mě já bych mu dal klidně kontrakt třeba na 5 let prostě, protože to je přesně hráč, který prostě jako má smysl, aby jsem jako z toho Slovenska přišel. To, co jsem čekal, že bude dělat Minárek, tak dělá prostě Lukošík, jo. Tak jako zraněnýho, vykoupili ho ze smlouvy zraněnýho, museli ho mít naskoutovanýho výborně, to jsme taky řešili v tom minulém díle, protože borec prostě ti přijde, prostě odehraje ti tam jako fakt cokoliv, jo, on ti přijme každou roli do kabiny, je super, jo. Vidíš ty fotky z těch týmů, jak je vysmátej všude, ne, jak je rád, že tam s ním může být a tohle. A prostě tyhle na Spartě, když ti se střelí, vole, Sepala Tomka, tak on to schodí a jde prostě do něj, i když je prostě Sepala o 2 hlavy vyšší, jo. Prostě mně se to nelíbí a prostě tady ty hráči mají obrovský kredit, jo. Sporve se se Sedlákem, jo, bez keců prostě se do ní strčí a prostě má do bez rukavic, jo, prostě v tom play-off, co tam předváděl, ty vole, teď on tam prostě, v tom Liberci nebylo za ty první 2 zápasy, jako nebyl žádný fanoušek, který mu nechtěl urvat hlavu prostě, jo, ten tam ti prostě do lence ti tam šel a on vždycky, když jde do souboje, tak on jako hned do obliče, že on hned prostě jako dá fakt ránu, jako já nevím, jako si divím, že ho za to nevylučovali, ale on prostě jako žádný, že jako to a prostě hned ruce na hlavu a mě se hrozně líbí, jako. Jo, naprosto souhlas. Tady jako asi není co dodat, jako Adam Lukošík mě příjemně překvapil, nečekal jsem to v něm, kor po tom zranění, i když jsem na něj četl jako skvělý reference, tak jako
překvapil snad všechny fanoušky a myslím si, že zavřel hubu i spoustě fanoušků a prostě skvělý bottom six hráč, tady jako asi nemám co dodat, já bych mu dal prostě známku 1-. Já jsem němu ještě nic neřekl, tak já si tady dám pár vět rychlých jenom, protože je to taky můj oblíbenec. A jak jste si dělali ty sestavy, ty vaší top 5, tak já bych to tam normálně dal za tady tu sezonu samozřejmě, ne jako za celé. Protože za mě to bylo jako, je to superový hráč, přesně jak řekl Jinek. S těma pozicema, kam zhodal, tam makal, prostě hrál 4. lineu, 1. lineu, kdekoliv byl, makal, nechal tam všechno, řezal to prostě. Super, jako do kabiny, to jsem taky slyšel, že to je superový kluk a za mě to je masterpiece trade jako by Kauf, jo, že kdo kurník by si dovolil vzít z jiný z extraligy zraněnýho hráče, co na Slovensku neměl tolik budu, prostě to byl dobrý scouting, teď to jsem si pochopil vedení, jo, Hinku. ale to řešil v minulém díle, on se do toho jako hodně skautoval Patera. Jo? OK, tak Patýzovi palec nahoru, protože jako Adam je skvělej. A jak říkal, já bych ho podepsal jako nějaký na 4-5 let, protože má dobrý roky, nechápu, sakra, že Adam Lukošík nejde na kemp slovenský repre, nebo takhle na mistrovství, sorry, on byl na kempu, nebo nebyl na kempu, teď jsem zmatený. Byl, ale do nominace se nedostal. Nevešel. On se dostal Minárik právě. A teď to jsem řekl, a jede tam Kuba Minárik, chlapci, prostě jako. Kuba Minárik jede na mistrovství světa, sice nevím, co tam hrál, jestli 13. centra, nebo 13. útočníka. Ale sakra, tak tam radši vezmu mladšího Adama Lukošíka, který ti to tam odjezdí. Když ho tam dáš, tak on ti to odbojuje prostě. Takový trošku bych ho přirovnal třeba k českému Mandátovi, jakoby, víš, tou dynamikou, tou agresí. Myslím si, že má i v sobě budou produkci. Myslím si, že to probudí tady další sezon. Myslím si, že bude dobrý. Že je jako super. Snad jako v sobě nemá nic jiného, když se přirovnal k Mandátovi, tak doufáme, že tady v tom no to ne. To doufám taky, že ne, jakoby, no, ale no. Zdravíme Pardubickou letku tímto. No občas Adam Lukošík vypadá, jak kdyby byl na nějakým fetu, no. No ty vole, jo, jako když ještě v tom playoff co předvádí, tak jako to, ne, prostě fakt je výborný. Výborný, jako za mě já mu dávám 1, prostě mi se fakt líbil, mi se každý zápas líbil. Vždycky, když byl na soupisce, tak jsem se těšil, že zapnu ten hokej a uvidím tam nějaký rodeo z jeho strany, prostě, že tam něco bude, prostě, že něco uvidíš, takže za mě prostě 1, mně se to prostě líbilo z jeho strany. Všechno. Abych tady nekritizoval, tak jako tohle se vedení jako fakt povedlo, jo, fakt o mě naskautovanýho dobře. Já mám za ně 1-, tu mínus mám za to, že prostě když on byl na ledě, když Houdek se střelil Jonese a nechápu, že to neschodil. A tak jako za to on tam byl u toho a ono myslím, že nějak se jako po něm sápal, ale jako nebylo to, že prostě a to je jedno. OK, tak to jsem neviděl, tak to nevím. OK. Pojďme k dalšímu jménu. Další výrazný jméno, který rezonovalo karlovarskou soupiskou. Hráč, jenž byl součástí tradu právě za našeho milovaného Šíráka a tím byl Jan Bambula. Odehrál za Vary 43 zápasů s bilancí 8 branek a 14 asistencí, 23 trestných minut. Bylo vlastně pro Bambuse ten trade osvobození, protože hrál vlastně pod Varaďou, kde víme, jaký je ten varaďovský defenzivní styl a Jan Bambula tam hrál primárně roli 13. útočníka. A přišlo vám, že Bambus zacelil nějakou díru, která byla z začátku v těch prvních dvou lineách, protože v prvních dvou lineách hrál primárně Sapoušek, Čihář, chvíli Jiskra, než ho jako degradoval níž. Zaplnil tu díru v té druhé lině? Hinku? Já zase hrozně řešený, jo, hrozně řešený prostě téma, i když ten kluk si to nezasloužil, zase budu říkat, že já jsem ho v našem týmu strašně dlouho chtěl, jako už předtím, co tady předváděl prostě v té za Olomouc, jak nás řezal prostě v tom předkole, já jsem jako rád, že tady je, to jako jo, zase toho tradu prostě zase budeme se k tomu vracet, že prostě měl být vytradovaný asi někdo jiný, když už tak ty okolnosti toho tradu měly prostě být lepší. Vysvobození jednoznačně, protože prostě jako on ty poslední zápasy pod Varaďou ani nehrál a prostě viděl, že se jako v těch výtkách jako trápil. A tady vožil jako extrémně, jo, v playoff nejproduktivnější hráč, 11 bodů, prostě lítal ti nahoru dolů, že jo, schodil to prostě s Chlapíkem, jo, zase další jako věc, která prostě mi úplně zvedá ten kreditu toho hráče, jo, že je prostě ochotný se podvat za ten tým. Vlastně jako na to, že prostě taky v té sezóně měl hodně málo bodů, já nevím, jestli on nebyl jak Šír, že měl jako vajíčka 2, ale on sem přicházel asi se 3 bodama, tak nakonec se zastavil jako na 22, což jako je docela solidní, no, s tím, že přicházel to. A hlavně v tom playoff jako to byl game changer. Já si myslím, že on to je přesně jakoby hráč do playoff. Když si vezme, že v tom Liberci, jak tam s Galvasem 2krát objel to pásmo, jako prostě nenechal tvořit. Jo, to jako byl takový úžasný moment, že prostě fakt 2krát s ním dokola objel pásmo a nenechal ho prostě rozehrát, takže
Za mě jako ten trade se povedl tady po té sportovní stránce jako určitě. Zase jako jsem rád, že prostě takového hráče máme, protože on se do toho systému hodí. Jsem rád, že ho prodloužili, protože mít tady toho hráče na sezónu, to by bylo to fiasko, jako absolutní. To je nezač. Jan Bambula, ty už to zmínil, dominoval playoff, vyhrál týmovou produkci se 3 brankami a 7 asistencemi. Není to škoda trošku, že nebyl na repre, Krištofe? Jednoznačně, ale já jsem to slyšel, ten váš první díl, že jo, a je to jako bizár prostě, jako co se tam stalo jako s tou komunikací, to je prostě bizár, kámo. To je těžký bizár a já to nechápu moc. Jako Bambus už v objezdu nějaký Eurorakitu, když byl mladší, ještě když hrál v Olomíku, a už vůbec nechápu jako tu komunikaci teda jako s Kalousem, když kurník Kalous ti tady dělá jakoby prostě jakoby toho sportovního manažera a prostě, že mu to nemůže říct, teď to je, sakra, já se běhnu do kabiny, jsem tam za 2 minuty nesnad. A spíš, že se ho tam neprotlačíš, víš? Že se neprotlačíš třeba jako z toho týmu třeba 5 hráčů, když už jsi jako sportovní manažer toho týmu a jsi ještě asistent u repre. Jo, to je další věc, nechápeme, že prostě jako ti tady neřekne, hele Frodo, podepsal se tady na 3 roky, boží, hele, tak tady máš za odměnu, aspoň tě pozor na jeden turnaj, jo. Já nevím, jak to tam funguje, ale prostě jako asi jako tohle, já nevím, jestli to třeba za pokus by to stálo určitě. No jako Bambula tam měl být prostě jako. Za mě jako jestli tam byl, jako jestli tam byl ten Kelly Klíma, nebo jak se jmenoval, ten Klíma, tak prostě jako Bambus tam prostě měl být, nebo Radovan Pavlík prostě, jako nic proti zase ním tady těm klukům. Jsou to dobrý hokejisti extraligoví, ale prostě ten Bambula za to playoff tam měl být. Za mě. Já naprosto souhlasím, jako Bambus, to, co předváděl playoff, bylo neskutečný, hlavně to je fakt jako hráč na obě strany hřiště, toho dáš na oslabení, toho dáš na přesilovku, odmaká ti to, je naskillený, má bodovou produkci a prostě, když jsme viděli, jak v repre si třeba Radim Rulík prosazuje nějaký svý oblíbence nebo nějaký specifický hráči, který tam byli, tak minimálně Jan Bambula tu pozvánku rozhodně obdržet měl. Nebo měli dostat. A ještě k tomu, tak vlastně ten Bambula vlastně hraje takový ten styl, který vždycky ten Rulík chtěl, že jo? Takový toho bruslivého hráče na to velký kluziště. A ten Bambula prostě takový, já to nechápu. Jako mě to hlava nebere. Vůbec to nechápu. Je to bizár. Pojďme se podívat na známku. Za mě Jan Bambula za 1. Tam není o čem. 1, ano. Tak dávám 1. Tady panuje 100% shoda. Uvidíme, jak bude panovat shoda u dalšího hráče. Karlovarský odchovanec, mladík, jemuž byl sebraný Ačko, číslem 23, Vít Jiskra. 67 zápasů, 9 gólů, 17 asistencí, 14 trestních minut. Vít Jiskra v loňské sezóně dominoval, nebo teď už před loňské sezóně, kde měl 40 bodů. A následně se dlouho řešil jeho vlastně prodloužení smlouvy, kde nechtěl podepsat za Šušněk, za který podepisoval 3 roky zpátky, kde měl mít obdobný peníze jako Sebastian Malát a následně se propadl se stavu jak v přesilovce a nehrál důležitý situace a hrál pouhých třeba 12 minut na zápas. Co si myslíte o tomhle trenérským tahu lomeno tahu managementu? Krištofe. Tak já budu tady asi hodně to zaujatý, protože já Víťu znám, s Víťou jsme, trošku si říct, kamarádi a mám ho hrozně rád, je to hrozně hodný kluk a já jsem z toho byl úplně hotový teda, jako i za to, že ho mám rád jako kluka, tak i za ty výkony prostě za mě, jako, to bylo nepochopitelný. Já to nechápu, nerozumím tomu, je to odchovanec, tím stylem ten chceme jít, je to odchovanec, je to mladý kluk, nakukoval do repre a prostě ty mu nedáš prostě přesilovku, to je jako, zvláštní, hrozně zvláštní, nechápu to. A plus ještě Vítě jako celkově komplexní hráč, že ti odehraje oslabení, je to taky skvělý kluk do kabiny, já to nechápu, co se tam stalo vlastně, ani že mu vzali to Ačko, jako OK, Širák tehdy má ty lídrovské schopnosti, takže jako na jednu stranu chápu, že tohle Širovi, ale proč to budeš brát někomu, komu to jakoby s tím Ačkem jde, jakoby víš, že jako tam těžko říct, jestli jako fakt, já nechci moc říkat nic víc, ale jestli možná bylo na téma, že by odešel Vítě, ale z jeho strany to určitě by nebylo, on odejít nikdy nechtěl z Vadu, ani nikdy nebude chtít a tam bych byl na straně vaší a Kalous tady bych mu něco řekl jako do očí, protože tohle, jestli bylo z jeho hlavy, to, co se tam s Vítěou dělo, tak to je prostě jako bizár zase. Je to normálně na prd prostě. Nemám tomu co. Hlavně u Víti se řešilo jako přestup konkrétně do 2 týmů, do Komety. Kometa měla zájem, České Budějovice měly zájem, kde se to jako relativně intenzivně řešilo, ale Vítě jako je srdcař a chtěl tu prostě zůstat. Neodsedal to ve finále, nebo jakoby, vlastně já bych řekl, nebo dopadlo to provedení dobře a pro Víťu špatně,
když si to vezmeme ten konec, protože Ne. Víťa se propad sestavou, neměl body a vlastně nepodepsal asi za takový třeba peníze, jaký by třeba on si představoval. Není to jako takový, jak to říct, no. Ale jestli se to můžu ujmout, tak podle mě Vítě jakoby tady chtěl zůstat, takže on je spokojený, že tady zůstal. Samozřejmě je to nedocenění toho, co tady odvedl Provary jako od malička, co tady dělal kapitána v juniorce a tak. Ale on tady chtěl zůstat, takže on je takový, jako podle mě, on je spokojený, že tady je, ale je podle mě méně spokojený s tím, jak se s ním zachází. No. Jako já to nechápu, prostě nebere mi to hlava, prostě vedení ti říká, nebo i majitel, chceme stavět na odchovancích, chceme stavět prostě na mladých klukách, na klukách, co mají potenciál a Vítě všechno splňuje a stejně tady s tím takhle zametají, jako to mi hlava nebere. Já to prostě si nebudu vysvětlit. Jako, to by mě fakt zajímalo se zeptat vedení, konkrétně třeba toho Kalouse, co to jako má být tady to. Jako to jsem na vaší straně tady v tom, že tohle já nechápu prostě. Nechápu to, nerozumím tomu, jsem rád, že tady Vítě zůstal, mimochodem bylo jedna i varianta, že bude vytradovaný během sezóny. Nakonec toho sešlo. Naštěstí to teda dopadlo dobře, jako já jsem za to rád, že tady je, on je taky rád, že tady je, ale chtěl tady zůstat, on nikdy odejít nechtěl, to všechno bylo ze strany vedení. Nechápu to, nerozumím tomu. Tohle se hodně řešilo ve druhém díle, nebo ve třetím, ale myslím, že spíš ve druhém, kdy právě jako jsme řešili, že bylo to absolutní humus to byl, s tím, že vlastně měl dostat podobné peníze jako Malác, musel nabízet, že jo. Tomáš k tomu řekl dobrou věc, že odchovanci vždycky berou míň, protože tady se právě hraje na to, jako, že hele, seš tady doma, tak prostě přece nepůjdeš do prdele, ne, tak jako kam bys taky chodil, že jo. No ale prostě jako to, že mu sebrali to Ačko, to prostě beru jako asi jeden z těch tahů, aby se jako ho snažili nějak jako prostě dotlačit k tomu podpisu té horší smlouvy. Zároveň si taky myslím, že teda začátek sezóny měl hrozný právě kvůli tomu, že to měl v hlavě, že jo, prostě. A hlavně nechápu prostě ten přístup k hráči, který prostě je odchovanec, je to budoucí kapitán, je to lídr, že jo. Já bych řekl, že to je budoucí kapitán, normálně prostě energie. A hlavně za první se divím, že tady furt jako je, protože tady s tím chováním jako to ne každý jako úplně vydrží. A hlavně prostě nechápu, že nabídneš podobný prachy jako Malátovi, což teda jako jsou jako informace takový. Prostě borcovi, který je odchovanec a hlavně sezónu předtím ti udělal skoro 50 bodů. Jo. Jako ty vole, co to je za uvažování? Nechápu toho, ty prachy narveš ty vole šťastnýmu nebo komu, vole. To je masakr, jako je to masakr, že právě těm odchovancům, kteří ti hrajou dobře, tak těm bych ty prachy dal, ne? Ti si to zaslouží, ty tady odmakali nejvíc, tak jim je dám a nebudu přemýšlet tak, že oni jsou tady odchovaní, tak jim dáme míň, protože oni budou rádi, tady zůstanou. Jakože víš, to mi vůbec hlava nebere, to vůbec není odměna za to, co tady teda uděláš pro ten klub. Vůbec. No. Nechápu to. Jako, je to šílený, jako je to hrozně smutný. Jako. Hlavně s tím prostě, jak oni to chtějí dělat, tak to prostě tady ta situace s Vítěou vůbec nedává smysl. Vůbec, ale. Kdyby to byl nějaký cizák, tak ještě si řeknu, dobře, no jako i tak by mě to štvalo, protože je to dobrý hokejista. Ale sakra, tyhle, oni chtějí dávat prostor mladým klukům, odchovancům konkrétně. A pak ti udělají tady to s Vítěou, jestli mu nabídli jak Malátovi, to teda nevím, jestli to takhle fakt bylo, jestli to tak to je úplně crazy, to bych, to je masakr. No, dle všeho jo, no. Ty vole, tak to je masakr, tak to je úlet normálně tady to. Je to šílený, tady jste to všechno řekli, pojďme asi rovnou ke známce. S ohledem na ty okolnosti, co se děly a respekt Víťovi, že jako zvládl tuhle psychicky náročnou sezónu, když loni měl takovou skvělou roli a tak bodově bouchnul. S tím, jak, troufám si říct, mu dali klacky pod nohy, jak Jiří Kalous, tak prostě trenérský štáb, tak já bych ho prostě ohodnotil solidní dvojko, protože v tom playoff už dostal prostor díky zranění jiných hráčů a znovu ukázal, že prostě Víťa to v sobě má a dokáže být tím lídrem, pokud dostane ten ice time, pokud dostane tu přesilovku a pokud dostane tu roli, kterou si zaslouží. Takže dvojka. Já mu dal 1, protože se s tím prostě popral. Popral se s tím, že ho prostě vyndali z přesilovky, nechávali ho nízký ice time, prostě zabili ho ve třetí formaci, že jo. Tam prostě moc se s tím popral dobře a hlavně v tom playoff potom prostě jako zase ti byl rozdílovej. Jo, Pep stejně jako rok předtím, takže prostě za mě 1, no. Já mu dám také. A není to nic zaujatýho, já mu prostě dám s tím, co říká jinak. Prostě popral se s tím, podepsal tady, i když se s ním vyjebávalo prostě. A má to tady rád, je to prostě srdcař, takže já mu dám 1 taky. Pojďme se pustit k dalšímu hráči. Teď to bude trošku spicy, trošku okořeněný, to my máme rádi, že jo? No, okay. Tím je posila, jenž přišla z Hradce Králové s číslem 29, David Šťastný. 60 zápasů, 14 branek, 16 asistencí, 28 trestných minut. Moje otázka zní, poměr, cena, výkon. Hinku, začni. No, dno, poměr cena, výkon, absolutní dno. Pokud se jako říká, že tady má fakt podepsáno za tolik, za kolik se říká, tak prostě je to fakt jako dno.
Já jsem nečekal, že on přijde a bude dělat 400 bodů, když se prostě podíváš, tak on jako měl vlastně v extralize měl, že jo, jednu sezónu, ve které dal 52 bodů, že jo, v Boleslavi shodně vlastně pod Taterou byl, ale pak to bylo, že prostě 22, 18 a u nás nakonec 25, pokud to tak koukáme na základní část. 25 bodů za tu gáži, to je za mě hodně málo. Jako to bych čekal, že třeba bude mít bodů aspoň jako Jirka Černoch nebo jako Berry, jo, ale můj názor je prostě takovej, že když se tady říkal ten trade jako za Bambulu, tady Krištof říkal, že je poslal Minárika, tak já poslal Šťastnýho a ještě bych si z Vítkovic vzal třeba Zdráhala nebo někoho prostě, protože tam by to nestačilo za jednoho hráče. Jako, prostě fakt já jsem jako na toho Šťastnýho letos jako byl jako prostě nevím, no. Za mě prostě v poměru cena výkon absolutní dno, teda, jako můj názor. Mě jako nejvíc u něj prostě štvala ta nekonzistence. To byl borec, co ti byl schopný udělat prostě vyhrát zápas 3 bodama. A pak prostě 5 zápasů o něm nevíš, že existuje nic prostě. Jak je vlastně tohle možný, že prostě tak nekonzistentní hráč prostě buď hraješ blbě, nebo hraješ dobře, a ne, že uděláš 2 dobrý zápasy a pak 10 zápasů o něm nevíš a pak zase uděláš 2 dobrý zápasy. Jak je tohle vůbec jako fyzikálně možný, Krištofe? Tak, ty jsi měl dobrou otázku, ty kokso. No, můj názor je takový, že prostě asi Šťastný už to má fakt za sebou. Jako, ono jsem chtěl prostě Patera, to je podle mě tak to je prostě. On pod Patý jsem měl výbornou sezonu Bolce, byl fakt dobrý, byl snad i v repre. A prostě Patý mu věřil, že to v něm probudí. Já teda nevím, jak se tady bavíte furt o té smlouvě, já nevím teda, jak velkou smlouvu má, jako ke komu třeba přirovnat tím kontraktem u nás. Ale pokud bere vysoký peníze třeba na úrovni top hráčů, jako je Berry, Černoch, Jones a tady to, tak je to prostě fakt málo, to souhlasím. Pokud by bral menší peníze, tak to podle mě není úplně hrozný. Prostě 25 bodů, kdyby hrál druhou, třetí lineu, tak je to vlastně asi OK za mě. Jako měl tam dobrý vstupy do pásma, dobře bruslí, zaveze puk, ale ta nekonzistentnost je divná, no. Jako u tak zkušenýho hráče mi to taky hlava moc nebere, že to bylo divný. Ale fakt mě zajímal ten kontrakt, jako to je jak třeba finálku, že se podíváš, ten bere 8 milionů, dělá právě 20 bodů za sezónu, tak je to prostě hrozný, ale pokud bere milionů třeba 3 a dělá 20 bodů, tak je to vlastně OK, že jo. Takže já vůbec nevím ten kontrakt, jak se tady bavíte, jak je velký. A takže těžko soudit, no. Jako zase těch 25 bodů za 51 zápasů máš každý druhý zápas jako v průměru bod, to není úplně hrozný, ale říkám, nevím, kolik bere těch peněz teda, no. To nevím, prostě nevím. Takže těžký, no. David Šťastný by měl právě pobírat sumy obdobným top hráčům jako v týmu, což proto se tady bavíme o tom poměru cena výkon. Já bych tady navázal, mě David Šťastný strašně připomíná Tomáše Rachunka po těch letech, jakoby co byl Rachna po Primu, tak mě strašně připomíná. Skvělý vstupy do pásma, umí nahrát, má jako skvělý ruce, má za mě nejšikovnější ruce v celém týmu, ale prostě je často jako línej a to je nevím, pravda. jako za mě Tomáš Rachunek akorát levoruká verze, no. Tam bych asi, tomu bych to asi jako přirovnal nejlépe, no. Jako Rachunek, když to srovnám s Rachnou, tak jako David Šťastný třeba v hodnocení plus minus, což jako lidi kritizují, jakože je neobjektivní a tak podobně, tak on jako skončil na plus 3 a Tomáš Rachunek i v sezóně, kde měl vlastně 52 bodů, tak měl asi minus 14. Jo. A myslím, že drží jako rekord, drží antirekord vlastně jako našeho klubu, že za sezónu měl minus 30. Jo. Což jako je docela jako masakr, ty vole. Je, no, to je na to, že máš tolik bodů ještě k tomu, tak to je fakt jako... No, tak když ty body děláš přesilovce, že jo, tak tam jako se plus minus nepočítá, no a pak při hře 5-5 prostě byl takový, jaký byl, no, ale jako přirovnání s Rachunkem je asi jako dobrý, byť bych jako řekl, že jako Šťastný bruslarský na to nevýborně, ty vstupy do pásma má dobrý, ale nejhorší na tom je, že prostě fakt jako ta nekonzistentnost, no, prostě udělá ti jeden zápas, udělá 3 body, pak 10 zápasů o něm nevíš, jo, a hraje ti první útok, hraje ti první přesilovku, hraje ti první všechno. To souhlasím. A vem si, že hlavně on většinou bodů, že ho dělá prostě proti Hradci. No, to prostě tak to jako je. Jo, to, jako já jsem říkal, že kdybychom chytli v playoff jako Hradec, tak ti říkám, že Šťastný má třeba 40 bodů za 4 zápasy. Ne, jako máte pravdu, je to málo prostě, jako pokud bere takové velké peníze, jako tyto hráči u nás, tak je to prostě málo, no, to souhlasím, no. Jako kdyby bral míň, kdyby fakt bral třeba míň, kdyby byl na úrovni, já nevím, prostě říkám, nějaký ty druhý, třetí liney, tak je to asi v pohodě, no, ale stejně ta nekonzistentnost, ono sice hezký, že dáš 4 body v jednom zápasu, uděláš zápas, ale pak dalších 8 nepřispěješ ani ničemu, takže
To je takový, že je lepší, aby ty hráči měli třeba každý druhý zápas bod, tím pádem každý zápas ovlivňují, no. Takže jako s tím souhlasím, no. Je to málo, je to prostě málo. Jako vem si, že my jsme přeplatili prostě Kladno, jo. Tím, že už jsme přeplatili Kladno, aby sem prostě ten bodec šel, tak jako to už něco říct, no. To bohužel, no. Za mě možná ještě mírný hodnocení. 3-. Furt prostě za mě udělal jako aspoň těch 30 bodů, ale je to málo poměr cena výkon, je to málo. Co vaše známky? Tak já si to necháme Hinka naposled a já bych dal asi taky 3-, no. Asi jo, haleď 3-, jakoby přemýšlel jsem o té 4, ale zase si říkám, že 25 bodů není úplně hrozných. Kdyby bral menší peníze, tak bych mu fakt za to sezónu klidně dali 2. Já mu dám 3-. Myslím si, že to je OK. 2 by to byla právě, kdyby bral menší peníze, bral si zkušený hráč kvůli tomu, aby byl rozdílový v playoff, nebyl, 4. OK. A to jsem byl ještě mírný jako docela. Jinak ostromírnej. Tak. Těším na ty komentáře, vole. Pojďme se podívat na dalšího hráče. Posledního importa, za mě nejlepší import, který přišel v letošní sezóně, z Pardubic s číslem 18. Nick Jones, 49 zápasů, 14 branek, 20 asistencí, 14 trestních minut. Za mě nejlepší posila loňské sezóny, si troufám říct. Souhlasíte? Jo. Asi jo. Já jsem od něj čekal, že bude dělat body, takže nechci říct, že to je úplně překvapení. Za mě jsou možná větší překvapení ten Lukošík s tím kočím prostě asi, jo, abych to řekl takhle. Že prostě od toho, co jsem to prostě čekal, no, že bude dobrý. Víš, jako... Takže tak, no, jako je dobrý, ale čekal jsem to od něj, že bude dobrý. Já bych hlavně u Nicka Jonese ocenil to, že on měl na začátku sezóny jako mladý křídla, prostě on neměl tak třeba produktivního hráče k sobě, že prostě u něj hrál třeba Vítěj Jiskra, u něj hrál Robin Sapoušek, u něj dlouho hrál s Vojtou Čihářem a že to měl jako docela v uvozovkách těžký, kde přijdete z Pardubic, kde máte všechny top liny a najednou tady jako nemáte úplně takový topový hráče a dostanete roli, kde musíte jako bodovat, kde vyloženě jako druhý centr vy musíte udělat ty body. A myslím si, že nejvíc nás asi ranila ta jeho absence playoff, kdy ho tam po tom zranění toho prasete Houtka, tak si myslím, že jeho body prostě v playoff chyběly. To je jednoznačně. Ano, jako je to prostě playoff hráč, já jsem to říkal několikrát tady, že prostě jako on i v těch Pardubicích v tom playoff byl snad jako nejproduktivnější hráč, myslím, nebo jeden z těch nejproduktivnějších hráčů, že měl fakt jako docela solidní ty body. Každopádně je to obrovská škoda, že se zranil a právě Houdek jako vůbec neměl jako odejít prostě, vůbec neměl z toho odejít jako po svých, jo, prostě tam na něj měl skákat 3 hráči a sesekat ho, jo, prostě, ale za mě Nick Jones jako to posila, povedl se, jo, my jsme přeplatili Pardubice, takže on tady taky nebude za úplně málo peněz, jo, ale prostě jako on, jako ty peníze jemu já třeba jako dám, protože on prostě viděl, že byl na ledě, dělal ti rozdíl, prostě typický Kanaďan, že ho srazí se prostě, že ho popere se ti, zastane se ti spoluhráče, skočí ti do střely, prostě furt tam jsi viděl, že taky do těch hráčů furt jebal, prostě furt taky něco říkal, jo. Je prostě fakt škoda, že nedal to playoff, protože tam si myslím, že by ještě by tam jako byl hodně platný, zvlášť když přišel vlastně po tom zranění, tak jako hned byl platný a vlastně za 3 zápasy měl 2 body, jo. Takže tak. Já bych ještě zmínil jednu věc, on měl roli druhého centra a myslím si, že skvěle nahradil Davida Griegera. Že David Grieger, ať hrál sebelíp, David Grieger byl super, já jsem ho měl rád, Gigio. Tak jako Nick Jones přidal jak tu ofenzivní produktivitu, což jako měl i Gigi, tak on byl i výborný dozadu, je to jeden z mála útočníků, to se jako fakt poctivě vracel, snažil se hrát prostě zodpovědně a je naskylený. Na to, jak je malej, tak jako fakt mě příjemně překvapil, nečekal jsem od něj, jako čekal jsem od něj body, ale měl tam i takovýhle ten impact v dalších aspektech hry. Takže za mě Nicholas Jones, no, povídej ještě. A hlavně oproti Griegerovi má nohy, prostě. Tak. Je bruslovej, no. Nick Jones za 1. Ano. Já mu dám 1 minus. Tak a jdeme pomalu do finiše.
sezónou jako Kometu jsme naštěstí neměli, protože Kometa skončila ve čtvrtfinále, ale jiná Kometa se projevila v sestavě. A to byl hurikán Petr Tomek. 64 zápasů, 16 branek, 11 asistencí, 20 trestních minut. Moje otázka zní, jak se to v něm vzalo v 16 letech? Co to, what the fuck, man? Nechápu. Co to bylo, Krištofe? Ty jo, no jako neuvěřitelný, jako fakt byl dobrý, tyjo. Fakt byl dobrý. Asi neřeknu nic zázračného, už to o něm bylo řečený v hodně podcastech, hodně. No, bombový hráč, hrozně šikovný. Myslím si, že tím skillem jsme neměli takového prospekta nikdy jako ve Varech. I teď asi největší byl ten Jirka Kulich, ale podle mě ještě šikovnější jak Jirka, co se týče jakoby skills. Je to fakt dobrý hráč. Jsem rád, že tady zůstal, že neodchází zatím do té juniorky. Příští rok má draftovací sezónu, takže to bude důležitá sezóna pro něj. Takže jsem zvědavý, jak mu to bude, protože se říká, že druhá sezóna je prostě těžší než ta první, že už se na tebe dá všichni větší pozor, potvrdit to, je to prostě těžší. Takže budu moc rád, když se mu to povede a bude v tom pokračovat. A já jako fakt je dobré. Já si pamatuju, když jsem se díval na českou 17, hrála turnaj ve Švýcarsku a já jsem, to jsou mladí kluci, že jo? A on ještě tehdy hrál za náš dorost a byl tam prostě, hrál tam prim a já říkám, to tehdy byl nějak hodně skloňovaný Benák. Já říkám, tyjo, to by bylo dobrý mít takového Benáka, ještě takového šikovného hráče. No já si zapnu ten přenos a ten Tomek, ten tam rozdával takový pasy, já říkám, kdo to je? No tak jsem si ho našel, že já ho vůbec neznal. Jsem si ho našel, říkám, on je z Varu, on jako je v naší hierarchii, v našem týmu. Říkám, to může být třeba jednou dobrý. A pak se dívám na ty centimetry a říkám, on je docela malej, no tak ten to bude mít těžký. A říkal jsem si, zas takový talent jako Benák to asi není, jako tou šikovností. No a najednou bum a frajer překonal toho Benáka, je větší než Benák, překonal ho v té extralize jako oparník. A to Adam Benák byl tehdy jako mega talent, že jo, v tom svém ročníku. Takže, abych to zkrátil, ať mi zase tady neto, tak Peťa Tomek mě extrémně překvapuje tím svým vývojem. A myslím si, že když to potvrdí, tak to bude top 10 pick na draftu příští rok, což je obrovský, jako pro Vary, obrovský. No, kdyby to byl Kanaďan nebo Švéd, tak to jedničku draftu mají to už teď, jo. Ne, hele, kdo čekal, že Borec v 17 letech udělá skoro 30 bodů, jako, jo, to v žádném případě. Já jsem to třeba vůbec nečekal, já jsem hlavně, jako mě bylo překvapeno, nebo takhle. Já jsem čekal, že se objeví v pár zápasech, jo, což si myslím, že asi teda bylo i zamýšlený, jenomže když prostě Borec ti pak nastoupila a udělal ti 5 gólů za 5 zápasů, jo, nebo za 6 zápasů, že měl fakt jako gól na zápas, to byl extrém, tak prostě jako wow, jako klobouk dolů. A jako fakt souhlasím s Krištofem s tím, že vlastně ta další sezóna je fakt jako složitá, že prostě na něj se bude dát pozor. Může mu to nevít, může odejít prostě do Ameriky, že jo, anebo může prostě přiletět a dát třeba prostě 50 bodů, že jo, jako, no. Úplně v klidu, protože ten fakt jako to hokejový IQ má úplně jinde, střelu neskutečnou, v nájezdech si věří, a hlavně to je jako on je, že jo, prostě drzej, on je prostě jako tyhle, furt tam do nich jebe, že jo, ty prostě dá gól, hecuje to tam, že jo, nejlepší byl ten nájezd v tom Liberci, jak dá gól, dal si tu kuchu, že jo, z toho nájezdu, byl skvělý. Potom taky na něj vystartoval drby, že jo. No. Takže jako za mě jako fakt smekám všechno, co můžu a prostě největší překvapení a jsem jako rád, že takového hráče tady máme. Za mě jako Petr Tomek vytrhl hlavně trn z paty trenérskému štábu, protože tam z začátku trošku vázla produktivita, troufám si říct, že od všech hráčů a odešli, že jo, bodoví hráči, odešel ti Prochy, odešel ti Gigi, odešel ti Tarmo a myslím si, že on překvapivě úplně jako tady nováček sezóny, bez debat, to prostě, já jsem na něj nadával těch prvních 4-5 zápasů, ale to potom, co on předváděl, to bylo neskutečné, to sebevědomí, to, jak dokáže nasrat soupeře, dostat se mu do hlavy, jako má střelu, jak je naskylený ten gol proti Liberci doma v tom dvojzápase, prostě absolutní fenomén, nechápu, kde se to v něm vzalo. Za mě největší talent posledních třeba 10-15 let, co je v naší akademii. I je za mě lepší než Jiří Kulich a to Kulich byl taky výborný, ale Tomek má ten impact ještě větší. Takže pokud půjdeme ke známce, za mě je tady jednička s hvězdičkou. To je jasný. No. Tam asi není o čem tady. Jako absolutní top prostě a jsem zvědavý, jak zvládne ten druhý rok. No nic, jdeme pomalu do finále. Samozřejmě poslední 2 hráči, o kterých jste se ještě nebavili. A první, lídr, nejproduktivnější hráč loňské sezóny. Teď druhý nejproduktivnější hráč letošní sezóny, Ondřej Beránek.
54 zápasů, 22 branek, 16 asistencí, 22 trestných minut. Moje otázka zní, vlastně Ondřej Beránek v loňské sezóně, teď před loňským měl 32 branek. Jaký na něj musel být tlak, nebo jak se vlastně změnila ta jeho role pro tu letošní sezónu, Hinku? No tak obrovsky, tohle byla jako hrozně těžká sezóna. Pro něj tak vystřílel si, že top kontrakt, prodloužil prostě, určitě máš očekávání jako nějaký jiný od toho hráče, když ti v sezónu předtím udělá 30 gólů, a což jako 30 gólů je obrovský číslo, to prostě jako nemá každý, že jo, v té extralize, tak určitě od něj prostě čekáš víc, než si čekal v těch sezónách předtím, kdy on prostě byl typický právě ten prostě power forward, že jo, dalo by se říct, kdy prostě on se furt jako prál a tohle a jsem tam na nějaký bod a prostě hrál do těla. On hraje furt stejně, ale k tomu teď přidal góly, což je jako super. A já si myslím, že očekávání od něj bylo jako teda vysoký. Strašně moc lidí z Brna jsem četl, že jo, od těch zoufalců, že tam prostě psali, že no, ten kontrakt se nezasloužil, že jo, prostě, že vůbec by mu to nedali, že jo, že prostě jako to bude flop, prostě no a Borec přijde a stejně ti dá jako zase skoro 20 gólů, i přesto, že dal ti vlastně 20 gólů, že jo, když 22 gólů i z playoff, přestože prostě byl celou sezónu, jako půlku sezóny zraněný, tak jako ty vole, jako ty dejte mu všichni prachy na světě, jako ta prostě, jako je tam málo kluků, který si tady zaslouží ten kontrakt jako právě Barry. A už jenom kvůli tomu, že je srdcař, a to vlastně poslední hráč teďkon, který zažil postup jako zpátky do extraligy před těmi 8 rokama, že jo. Hlavně u něj se ukázalo prostě ten jeho impact, už jenom to, že hraje, prostě je důležitý. A myslím si, že se to potvrdilo v playoff. Jako určitě. Tam Vary bez Barryho a Vary s Berangem jsou prostě dva rozdílný týmy. Takže hlavně prostě u Barryho, přesně jak jsem mluvil o tom kontraktu, to je prostě jeden z mála hráčů, který si to zaslouží. I kdyby letos měl třeba 15 bodů, tak prostě to je jeden z mála srdcařů, lídrů, hráčů, který ti nechají na ledě všechno a fakt prostě skromný kluk, který ti má tady rád a prostě Barry je Barry. Vary bez Barryho nejsou Vary. Správně. Doufám, že to je dohra a že se jako 8 jednou. Krištofe, jestli chceš něco dodat? Já nemám už to, jako to je jasný. Barry je Barry, prostě Barry tady musí zůstat na furt. Za mě doufám, teď to vezmu Hinkovi sůz, za mě jako taky doufám, že jeho 8 půjde pod strop arény a doufám, že to dohraje kariéru, protože to je takový srdcař. Za mě jako, já jsem měl třeba strašně rád Kubu Fleka, jak se tvářil, jak jako má tady rád, jak to chce tady dohrát kariéru, všechno, ale za mě Barry má mnohem větší impact a to není ani původem odsud. Barry je z Havířova, že jo, takže... Ne, z Havíčku a Brodu. Havlíčko a Brodu. Je to nahl, tak to je to samé. Je to pravda, hlavně fakt on Barry si taky tady prošel těma hovnama. To prostě fakt poslední hráč, který, že jo, on měl debut vlastně měl v sezóně 15-16, to jsem posílal vlastně fotku do skupiny, že jo, jak tam byl v tom zeleném dresu. Ty komentáře, kdo je Beránek a tohle, no. Podívej se na to, no a prostě on fakt zažil tu příšernou dobu tady, že jo, zažil sestup, kde vlastně to byl vlastně, když se dostal na stálo do toho Ačka. No a prostě vyhrál se tak, jak se vyhrál, a je to fakt jako absolutní srdcař a nejlepší na něm je, že on ten hokej jako ho nějak úplně jako nezajímá jako v běžném životě, že on si to prostě jde odehrát a tohle, ale že jako to neřeší tak moc, že nezná ani hráče jako v NHL a tak podobně, jako se říká, což je hrozná prdel, jako nechápu, že to vůbec jako jde, ale asi je svůj, no. Asi mu to i pomáhá, víš co, že neřeší ten hokej tolik, že prostě jde a odehraje si to, má čistou hlavu, neřeší, kdo proti němu stojí, prostě to odbojuje. Ale mi tak myslivec, ne, takže se zastřílí v lese a pak jde střílet na led. Půjde střílet na led a potom ti tam je schopný aktivovat hlavy, že jo. Jako třeba v playoff, kdy mu vždycky přepne, což letos se nestalo, ale zase, jo, já říkám, prostě u něj se čeká, až jako já chci, aby on zažil konečně jednou prostě v klidný playoff. To mu to taky nebylo přání, prostě zase byl zraněný, že jo, ale jakmile přišel, tak prostě ti dal zase nabouchat tam 4 góly v tom playoff. Jo, já ti říkám, ten až dá jednou celý playoff, tak on to bude mít takovou redemption tour a prostě ti tam nasype 20 gólů prostě jako v 5 zápasech a bude veselo. Známka asi nemusíme se bavit. To je plická otázka. No, to je. Za jedna. Tady jako není o čem. Fenomén. Jdeme dál. Všichni chceme být jako Barry. Jdeme do finále. Poslední míno. Já už mám taky finále. Poslední jméno, co nám tady chybí. Skoro můj jmenovec. Kapitán Energie. Jiří Černoch. 67 zápasů, 18 branek, 32 asistencí, 67 trestných minut. Nejproduktivnější hráč týmu v letošní sezóně. A moje otázka zní, jak moc těžká to byla
pro něj jako kapitána sezóna, když ze začátku se nedařilo, byl trade Sheara, spousta kritiky prostě. Jak to je vlastně pro něj těžký zvládnout tuhle roli kapitána, Hinku? Já zase na to furt ptáš mě, nechceš třeba Krištofe se k tomu taky vyjádřit? Krištofe. Hele, no tak jak zvládl to s Grácí, že jo, měl výbornou sezónu, zvládl to, nepostaral se z toho prostě 40 bodů neuvěřitelných. Hrál dobře, hrál parádně, prostě já furt jsem poslouchal v podcastech, že prostě to, že nevidí Jirko, že Jirku vidí jako třetího centra nějakých lepších týmů a tak. A za mě to je blbost, za mě to je prostě hráč, který by ti prvního centra hrál úplně všude. Ale úplně všude, za mě to je skvělý hráč, do kabiny lídr, prostě je super, že jsme si ho tehdy stáhli z té Sparty. A pro mě to zvládl prostě, jak říkám, s Grácí, jako zvládl to parádně, ten tým udržel při sobě. Myslím si, že je to fakt jako dobrý kapitán, že prostě s Vencou Skůravým to jsou nejlepší kapitáni, to jsme tady kdy měli. Si troufnu říct, že prostě fakt ten Jirka je taky srdcař, jsem rád. Nečekal jsem, že tady fakt podepíše. Bál jsem se toho, že půjde pryč, ale jde vidět, že to je srdcař a že prostě tady má velkou roli, bude mít velkou roli. Já myslím si, že třeba pod ten strop, kdyby se něco povedlo v playoff v dalších letech, tak si myslím, že tam taky může jít jako Barry. Takže je to skvělý duo. Já už nemám co k tomu víc říct, prostě parádní hráč, parádní kapitán a parádní člověk, takže tak on se tím kapitánem stal, že jo, když vlastně jako Vondráček se rozhodl, že už tady jako nechce být, tak se jako rozhodl to, nebo vlastně ho měl podepsán v Pardubicích tou dobou a prostě jako v průběhu sezóny právě jsme ho vytradovali za Kofra. Ten trade jako nechápu dodnes, ve vší úctě ke Kofrovi prostě tohle byl absolutně jako nesmyslný trade, jo. Tomuhle Barry, teda Čeče, já jsem, jak tady říkal Krištof, v těch podcastech se jako třeba Korejs vždycky podcastu, že Bomby Tyči tvrdil, že prostě toho Černocha dělá Beránek. Jo, že prostě jako, že bez Barryho že prostě většinu těch bodů dělá vlastně Čečemu Barry. Což vlastně jsme ukázali teď, že vůbec není pravda. A že Borec i přesto, že vlastně tady ztratí svého jako největšího kámoše, že jo, prostě z útoku, své dvojče, dalo by se říct jako hokejový, tak prostě jako dokáže ty body dělat, že jo. Jak on z play-offu udělal 50 bodů, jestli tady má napsaný dobře, tak jako to prostě jako, to taky jako klobouk dolů a prostě on má fakt každou další sezónu lepší a lepší. Když si vlastně vezmu, kolik lidí ho posílalo pryč, kolik lidí ho chtěl vytradovat v té sezóně 23-24, kdy měl 25 bodů a furt se jenom prál prakticky za což jako super, to jako já bych se úplně tady nechal. Tak vlastně jako ty další 2 sezóny ukázal, že je prostě absolutně platný a prostě hraje jako lídr. Jo, to jako prostě každý má nárok na špatnou sezónu, ale prostě jako Jirka Černoch se ten standard jako fakt drží a fakt jako jsem rád a taky Borec se jako hrozně vyhrál. No, on jsem přišel, že z té Sparty jako na pozici prostě jako 13. útočník. On jsem přišel na tryout, ani se nevěděl, že bude pokračovat, že on šel prostě do Sokolova, odehrál 2 zápasy, pak se tady zkusil 1 zápas, že je hezký, myslím, že na bezfrází to je, nebo tam někde má výborný zase oni jak dělají ty rozhovory s těma hráči, jako tak tam právě teď má rozbor i on a je to moc hezký. Takže jako za mě prostě top, jako kapitán jako prase, pokud náhodou někdy se stane situace, že tady nebude nebo to, tak si myslím, že dalším kapitánem je jako Vítě Jiskra, no. Ale jako nechci předbíhat, abych byl rád, kdyby tady Jirka Černoch prostě kariéru dohrál spolu s Barrym, prostě aby šli oba pod strop. Je to vlastně něco jako, když byla dvojice Kumstátskou hraví, tak si myslím, že teď pro tu novou generaci dvojice prostě Beránek Černoch. Jednoznačně, no. Vlastně 2krát po sobě měl 50 bodů, když si to vemeš. Jakoby 2 sezóny, což je prostě šílený. Jakože někdo ti řekne, že jeden hráč dělá toho druhýho, kámo, to mně to přijde tady to takový blbý prostě, že přece ten druhý hráč, i kdyby ho teda jako by dělal, že ho zlepší, ten druhý hráč přece něco umět musí, jako neuděláš 50 bodů, i kdybys měl vedle sebe, já nevím kohokoliv, víš, jakoby, kdybys byl dřevo. Takže to, i kdyby ho ten Barry jakoby dělal, což říkal právě ten Korejs, tomu se taky vyjádřím, tak za mě to je úplná blbost, prostě, tak musíš mít nějakou kvalitu, aby si ty body taky dokázal dělat. Připravil to tomu Barrymu, rozumíš, to je takový úplně blbý slovo schodit toho druhýho, jako, víš, v tom, to podle mě blbost. A jsem rád, jak říkáš ty, že to potvrdil letos, že vlastně to táhl on letos, že prostě byl skvělej. To jsem právě chtěl říct, že jako jaký měl impact loni Ondřej Beránek na ten tým, kde prostě to fakt táhnul, tak letos tu roli jeho měl vlastně Jiří Černoch. A jak se tady zmiňovalo to hanění hráčů, že Barry dělal Čečeho, tak já to taky nemám rád tyhle fráze, ale pokud by to tak teda mělo být, tak si myslím, že spíš Čeče dělá Barryho. Jakože díky Barrymu Čeče má, díky, takhle, ať se to nezamotám, díky vlastně Čečemu, tak Barry měl prostě ty body.
jestli se má brát nějaký vliv na někoho, tak si myslím, že prostě Čeče měl vliv na Berryho. Já bych to prostě, já bych to tady to neříkal. Ty vole. Asi bych to taky úplně neříkal. No, je to tak, abych to taky neříkal. Je, prostě oni se doplňují, vem si, že Berry je prostě střelec a Černoch je zase prostě nahrávač jako dvorník. Jo, vem si letos taky 32 asistencí, Louis měl snad 40 z playoff, jakože byl fakt jako nejlepší nahrávač jako extraligy, nebo druhý nejlepší nahrávač extraligy. Jo, prostě, a navíc jako ono se to neví, ale on Černoch jako útočník vyhrával asi 5krát za sebou vyhrál Radegast Index jako útočník. Jo. Že byl prostě útočník, co má největší Radegast Index, že prostě taky tě skočí od těch střel a zase to je úplně to stejné, co dělají prostě s Benem. A jako pak jdou na nároďák a hrajou tě tam čtvrtou formaci, ale hrajou to prostě úplně stejně, jako by to hráli ve Varech. No. Jako, fakt jako prostě za mě tady ty dva, jako to je fakt dvojka. A hlavně nejlepší na tom je vidět, že prostě oni fakt mají spolu tu souhru, jako přesně. Nejspíš i asi jako mimo let, že prostě Berán vždycky, když dá gól, tak vždycky jako první hráče čeho, že jo, jako vždycky k němu skočí jako první, a to je hrozně hezký, jako to je ta chemie mezi nimi. Tak říkám fakt jako, jak stát ze Skůhravým, jako to je ta dvojice, no. Hlavně u nich je i skvělý prostě, že měli jsme to jako produktivní hráči, který byli jako čistě ofenzivní, plácnu třeba Pechkum stát a oni prostě, ty je můžeš dát do první liny, ty je můžeš dát do čtvrtý liny, oni ti odehrajou oslabení, oni ti odehrajou přesilovky, prostě nezamakají ti na lidi, můžeš je dát kdykoliv, prostě to jsou oba dva prostě franchise players a jako jestli tu nedohrajou kariéru jeden z těch dvou, tak je to za mě selhání toho, kdo zrovna bude vést klub HC Energie Karlovy Vary. Známka? Asi jasná. 1. Jako tady u Jirky Černocha fakt klobouk dolů i prostě on si to tady zamiloval, narodilo se mu tu 2 děti, že jo, staví si tu barák, prostě bydlí tady a kdyby odešel do té Sparty, jak se tenkrát řešilo, což by bylo za mě extrémní selhání vedení, to by bylo na rezignaci všech lidí jako ve Varech i na magistrátu, tak si myslím, že jako díky bohu, že ho to máme a buďme vděční za ty dary. Tak tohle jsme taky řešili asi ve 3. díle nebo ve 2., kde jsme vlastně si dávali tu situaci, kdyby se měli rozhodnout pro jednoho hráče, jestli pro Frodla nebo pro Čečeho, jako komu by to bylo, že jo. A štěstí tu jsou oba, díky bohu. Přesně. Tak. A došli jsme do samotného finále. Dámy a pánové, děkuji za pozornost, doufám, že se vám dnešní video líbilo, určitě dávejte odběr, dávejte zvoneček, ať vám neuteče žádný video. Sledujte nás na Instagramu, sledujte nás na Facebooku, můžete nás sledovat i na Twitteru. A děkuji tady za účast Krištofovi. Já díky. A děkuji za účast klasickému členovi Jinkovi. Díky. Tak jo, mějte se krásně, užívejte sluníčka, teda pokud zrovna neprší a brzy zase naslyšenou, případně na viděnou. Můžete nás i poslouchat samozřejmě na Spotify, ne na YouTube. A to je asi vše. Takže zatím ahoj. Čau. Čau.